Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači, zdraví vás Svítek ze studia Tapin Radio, posloucháte Svobodný vysílač CS v cyklu v pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí, středu a pátky od 19 hodin. Co mělo být takzvaným obohacením společnosti migrací, se zvrtlo v roztříštění společnosti na odděleně žijící skupiny fungující odděleně jak společensky, tak ekonomicky. Jako hlavní znaky, nebo spíše příznaky tohoto jevu je omezení příležitostí na pracovním trhu pro skupiny jiného etnika než to, které danou oblast obývá. To se samozřejmě pak projevuje ve volbách do místních zastupitelstev a následně pronikání politiků s agendou výhradně zaměřenou na jejich etnikum z těchto lokálních úrovní na úroveň federální, čili celostátní, kdy se při svém působení v kanadském parlamentu snaží prosazovat zájmy svého etnika na úkor všech ostatních obyvatel Kanady. Než se ale podíváme, jak tyto jevy fungují v praxi, začneme jednou věcí, která některým z nás možná tak trochu vyrazí dech. Ale ještě předtím přivítám Láďu z kanadské Britské Kolumbie, se kterým jsme už nějaký čas nemluvili, 2-3 měsíce, Láďo, jsme nemluvili s tebou, ale lidi psali o tebe, tak jsi tady znovu, ale i kdyby nepsali, tak určitě bychom si povídali tady. Takže zdravím tě, Láďo, ahoj. Zdravím, Vítku, zdravím, ono to bude asi už 6 měsíců, ale tady, nevím, nejsem si jist. Takže zdravím posluchače, zdravím tebe. Ty jsi měl totiž nějaké i časové záležitosti, problémy se stěhováním, ne, baráku a tak dál. Ano, ano. Tak to jenom na vysvětlenou, proč jsme se takovou dobu neslyšeli tady u nás na Svobodném vysílači, ale to určitě napravíme, protože je opravdu o čem povídat. A ta událost, která některým z nás vyrazí dech, jak jsem ještě předeslal před přivítáním Ládi, tak to je právě událost, kdy multikulturalismus a genderismus už dosahuje na úroveň samotného základu kanadské národní hymny. Co se stalo? Kanadský senát totiž schválil změnu slova v kanadské státní hymně ze sans, synové, na as, čili my. Důvod? Je to genderově vyvážené a neutrální a byl to dlouhodobý sen jednoho v uvozovkách váženého neoliberálního politika, který zrovna před rokem dokončil svou neoliberální pouť na tomto světě, jednoduše zemřel. Ale jeho genderističtí pohrobci se rozhodli skřísit jeho sen a na jeho počest sprznit kanadskou hymnu ve jménu, já vám ani už vlastně nevím čeho. Takže Láďo, co to bylo za politika a jak vůbec došlo k tomuto prznění národního symbolu kanadské státní hymny? Ano, takže jméno si zrovna teď nevzpomenu, ale byl to politik za liberální stranu kanadskou a bil se za změnu hymny už delší dobu. Ony ty pokusy o tu změnu hymny jsou dlouhodobé. Nikdy to neprocházelo, pokaždé se to podařilo jakoby zastavit, zvrátit, no ale jelikož milý pan se odporoučil z tohoto světa, tak hned jakoby na jeho počest byl důvod prostě začít tady ten proces, takže se do toho pustilo spoustu aktivistů politických a tak dále, no a nakonec se jim podařilo opravdu v dnešní době zrovna tady těch genderových šílenství, tak se jim podařilo prosadit tady tuto změnu. A on má jaké zázemí ten neoliberální poslanec v podstatě s napojením na nějaké, řekněme, kmeny, které žijí v Kanadě, nebo komu přesně to vadilo, že tam jsou synové? Nejsem si jist, jak na koho má napojení, nebo na koho měl napojení, ale tohle je prostě a dobře čistě jenom agenda tady těchto aktivistů, těch různých spolků, kteří se snaží změnit, jako nevím, o co se snaží, to je prostě záležitost pro psychologa, ale snaží se změnit veškeré tady tyto jakoby negendrově nevyvážené věci v čemkoliv. Jako jo. Já jsem právě vždycky říkal, že jejich kamarádi ve Spojených státech už by měli konečně, protože oni jsou samozřejmě i proti bílé nadvládě, takzvané, proti bílým privilegiím, takže by měli třeba změnit i jméno Bílého domu ve Washingtonu, že to by, na to bych si počkal. Jako. Tomu možná dojde. No. Tady máme Bělou pod Bezdězem, kde je uprchlický tábor, tak to možná se taky změní. Ježíš, vy jste rasisti tam v těch Čechách. To udělal někdo na schvál. Tak možná to změní na tábor Václava Havla.
jo, tak to ještě nevíme, jo, tak to všemu vyjde. Ano, ano. No, každopádně ta hymna, o čem tam přesně jako zpívali, když jste změnili místo tedy synové na as, jako kanadští synové, nebo jak byla ta slova, tady, kanadské hymny, tedy co tam přesně změnili, nebo k jaké změny došlo? To ti neřeknu tady toto. No, teda na to, že žiješ v Kanadě už nějaký ten pátek. Já jsem tak znechucen tady z těch všech věcí, abych ti řekl pravdu, že mě to absolutně právě vůbec nezajímá, abych se na to díval. Ono se to ani nemá cenu možná učit tu kanadskou hymnu, protože bude pořád co více předělávanější, tak možná to je jako vyjmenovaná slova u nás, že? Brzy jazyk nazývat se Václava Havla, tak u nich to bude právě změna textu té kanadské hymny, tak se to ani nemá cenu třeba učit, protože ta generace starší, tak to bude, a my jsme zpívali tohle a ti mladší budou říkat, už to máme úplně jinak. Mluvilo se o tom, nebo četl jsem o tom, že budou další změny. A ti zastánci těch změn říkají, že prostě společnost se vyvíjí a proto je třeba tomu přitvářet nebo jako přizpůsobovat i takové věci, jako jsou hymny, jako jsou státní symboly a podobně. Právě proto jsem si dělal srandu, že dojde i ke změně kanadské vlajky, že místo toho listu... Javorového listu tam bude třeba fíkus. Ne, že tam bude banán prostě za chvíli. To banán, to je možný. No, takže společnost se vyvíjí. Takže mluvilo jsem o daleko větších změnách v kanadské hymně. Uvidíme, kam to dojde až. No, možná, že ji zruší úplně. Možná to bude nejjednodušší, než se s tím takto pachtit a prosazovat ty změny. To určitě musí být hodně vyčerpávající pro ty genderisty a multikulturalisty. No, společnost se vyvíjí a to dojdeme tedy k dalšímu tématu, protože kanadská vláda vydala směrnici, podle které budou nyní muset zaměstnanci státní instituce Service Canada, která se zabývá zprostředkováním státních programů pro občany, jako jsou důchodové pojištění, pojištění v nezaměstnanosti, starobní důchody a tak dále, oslovovat tyto občany genderově neutrálním oslovení. Tak o co tam jde v rámci vyvíjení té společnosti a genderismem v Kanadě? Protože tam to má opravdu pokročilou metastázi, zdá se. Ano, ano. Takže jde o v podstatě o kanadské hodnoty, o dodržování takzvaných kanadských hodnot, to bylo vysvětleno, což znamená respekt a úcta k čemukoliv a komukoliv, ať jsou v jakékoliv menšině. Takže v rámci respektování menšiny se bude perzekuovat v podstatě většina, mm-hmm. podle nařízení vlády a této organizace. Tudíž ti lidé, kteří se necítí být ani ženami, ani muži, a si vymohli, že se jich bude muset zeptat pracovník této organizace, toho Service Canada, při vyřizování svých záležitostí, tak jako první věc se tento pracovník musí zeptat při osobním kontaktu nebo i písemném, jak si přejí být oslovování. Myslím si, podle toho, co jsem četl, tak ti sami pracovníci těch státních institucí jsou rozladěni, vůbec neví, co kdo má dělat nebo co přesně mají teda říkat nebo neříkat, protože v podstatě oni by neměli ani dát jakoby takový náznak toho, jak by ti chtěli říkat. Oni se tě mají zeptat, jak tě můžeme oslovovat. A nemůžou už se tě zeptat, můžeme tě oslovovat pane nebo paní nebo slečna. To už je zase jako špatně. Já se omlouvám, já tady spadám do české soudní jurisdikce, ale taky jsem na začátku se zapomněl se tě zeptat, jak tě mám oslovovat. Tak dodatečně ještě se tě ptám, jak tě mám teda oslovovat, Láďo. Je to dobré, neurazil jsem se. Dobře, můžeš tak jako vždycky. Fajn. Dneska se cítím pořád stejně. Dobře, zítra to bude třeba jinak, uvidíme. Ano, protože právě v tom je problém, že někteří tady tihletí genderově nestabilní jedinci, tak se už nechali slyšet, že prostě i když dochází k písemnému styku, tak se jich musí pokaždé zeptat, protože oni se cítí třeba každý den jinak někteří. Nevím, možná, že i během dne, ale už jsem to četl, že prostě někteří z nich, no já jsem prostě jeden den toto a druhý den toto. Jo? Takže v rámci toho, aby náhodou nikoho někdo neurazil z celého toho systému, toho nějakého jednoho jedince, tak se prostě mění celý systém. Takže teď tam panuje chaos, co jsem četl v té organizaci státní. Nikdo neví, co má kdo dělat.
Nejsou oficiálně nějaké nařízení. Teď se jedná o tom, jak se teda budou přepisovat veškeré formuláře, kterých jsou tisíce, že jo, protože tady ta organizace vyřizuje jak pasy, tak jak jsi říkal, důchody a Ano. pojištění a tak dále. Takže tohle je docela, Ano. docela velký problém. Ale třeba indičtí sígové, kteří žijí v Kanadě a kteří se reinkarnují třeba do nějaké mouchy nebo něco takového, mohou třeba být i mouchou nebo nějakým zvířetem třeba i. To je právě další věc, protože nejsou nějaké standardy na množství nebo druh genderů takzvaných. Když jsi měl pořád o tom, že bylo těch genderů, já nevím, kolik oficiálně 60 nebo 80 nebo kolik jich to bylo, a mezi nimi třeba byl i music gender, jako ano, muzikální ano. gender, jo. To jsem já dneska, no. A ano, ano, takže v podstatě ono není nic oficiálního, právě proto to je další věc tady k tomuto chaosu, jo. Ale když se člověk prostě na to podíval s odstupem, tak si řekne, že se asi zbláznil. Já jsem říkal, mi už to připadá, že pokaždé, když letím do Kanady, tak mě unesou UFO na nějakou planetu. Já jsem do té Kanady nikdy nedoletěl, já žiju někde jinde asi. Já si myslím, no, jsi moc konzerva, nevyvíjíš se jako společnost kanadská se. Ne, vyloženě no, jsem zamrzl a no. Potřeboval bych určitě nějaký program. Restart, jak jsme dělali se Skypem. No, každopádně s tou Kanadou přišel jsi třeba do kontaktu s kanadskými úředníky z toho Service Canada, jestli už aplikují to oslovení, jestli se tě zeptali, jak je mají oslovat, nebo ještě vůbec? Ne, zatím ne, protože tohle je v podstatě novinka. Zajímavá věc je, že se ani jakoby oficiálně teď neřeklo, kdy to vlastně začalo, protože se první myslelo, že to je něco, co bude, jenomže někteří pracovníci toho Service Canada anonymně přiznali, že už to je, že se to potichu jakoby začalo šroubovat do toho systému a že už jsou problémy. Takže já jsem zatím nic nevyřizoval, myslím, že manželka by měla jít vyřizovat pas, takže ta s nima bude v kontaktu zanedlouho, takže tak, a tě kontroluje. Se dozvíme nějaké novinky. Ano, a tě kontroluje. Určitě se jí zeptej. To bude docela zajímavý podnětný poznatek pro náš další rozhovor. Už je. Ano, promiň, to bude. A navíc ještě další věc. Oni jim vydali a upozornění zaměstnancům toho Service Canada, že dodržování tady tohoto nařízení bude přísně sledováno. To znamená, že ti to dovedu si úplně představit náladu mezi zaměstnanci, kteří teda budou přísně sledováni, budou samozřejmě jim budou posílat možná i nastrčené agenty, takzvaně. Ano. Takže ti je budou zkoušet, jestli je oslovují nebo neoslovují, nebo jestli jim dávají tu možnost oslovení nebo ne. A navíc ono je to docela jakoby nebezpečné, bych řekl, protože tady je spoustu organizací v Americe a v Kanadě, které se snaží už dlouhou dobu prosadit legislativně, jakoby, teď jsem ztratil slova úplně k tomu, kteří se snaží o kriminalizaci takzvané mikroagrese. Ano, to ještě jaký budeme se o to povídat. A ty mikroagrese, no? to jsou věci, kdy prostě se podíváte na člověka špatně, a protože ten člověk je jiného třeba jiné rasy nebo jiného genderu nebo podobně, tak to může považovat za agresi, pokud jste bílí, jako jo, od jiných genderů nebo od jiných národností, tady toto jsem nikdy neslyšel, ale prostě mikroagrese platí vždycky ze strany bílého. Jasně. Na stranu někoho jiného, takže oni se snaží tady o toto, to jsou věci, kdy třeba přednedávnem tady strašně běhalo médií, že mikroagrese by dívání se někomu do očí, nebo respektive nedívání se někomu do očí, takže by mělo být považováno za útok, jakoby rasisticky. Když se bílý nepodívá do očí někomu nebílému, když ten nebílý na něho mluví, tak by to mělo být považováno za rasistický útok. Takže když se zase třeba nějaké ženě bílý člověk podívá dele do očí, tak to ona může brát jako výzvu a zažaluje ho v rámci kampaně Me Too. Sexuální obtěžování. I o tom se mluvilo, samozřejmě i o tom se mluvilo, protože to už bylo vlastně snad ještě dříve, kdy dlouhé pohledy nebo pohledy na jiné části ženského těla než do očí, tak už byly automaticky považovány za sexuální obtěžování. Takže no, když si tohleto no. člověk veme všechno dohromady a veme Vesně, si, no. že dobře, tak tady tyhle skupiny prosadily zatím změnu v kanadské hymně,
prosadili vlastně státní instituci Service Canada, že se musí ohnout tady těmhle těm psychopatům, těmto mentálně nestabilním lidem, No. tak co bude dál? Budou opravdu tyto mikroagrese skriminalizovány? Co bude dál? Já jsem taky jako státní zaměstnanec v podstatě, takže spadám pod různé, nepracuji teda pro Service Canada, ale v podstatě jsem zaměstnanec státu a teď člověk dost hodně přemýšlí nad tím, kdo si na něho bude stěžovat. A tady se s náma jakoby moc nepárají, že jo? Tady nás předvolávají za věci, nad kterým, aby se normální Čech by se rozesmál, myslel by si, že je to vtip, A pověz ale nám třeba oni tak. něco, proč vás tam předvolávají a kvůli jakým. No, na různé stížnosti od různých lidí, jako úplně, já teď si zrovna nespomenu na něco, ale za tu Jo. dobu už jsem slyšel spoustu případů jako stížností za no úplně nesmysly, nelogické, prostě toho už je tolik, že tomu ani nevěnuju pozornost, jo, ale prostě a dobře, věci, nad kterýma by člověk normálně mávnul rukou, nebo by se vůbec neobtěžoval s tím pokračovat, tak prostě a dobře, někdo si stěžoval opět nějak mentálně nestabilní a oni tě kvůli tomu předvolají, dělají kvůli tomu humbuk a tak dále a tak dále. Jo, tedy oni, já jsem zrovna mluvil s kolegou z práce, který je původem ze Estonska a zrovna jsme se bavili tady o těchto věcech. On mi říká, prosím tě, řekni mi jednu věc, já teď nevím, jestli já jsem blázen nebo jestli se mi to nezdá, ale říká, já za celý svůj život, co jsem žil ve Estonsku, tak já jsem nepotkal za celý svůj život tolik bláznů, co potkám za jeden den tady, No jako v jasně. Kanadě. Já jsem se začal smát a já mu říkám, tak hele, tohle kdyby slyšela moje manželka, tak se normálně, tak se začne smát taky, protože tohle to já říkám celou dobu, úplně přesně, jak jsi to řekl, tak to říkám celou dobu a jsem rád, že jsi o tom začal mluvit, protože už jsem si myslel, že jsem blázen já. Tak za chvíli Takže budeme tady blázni je, my, potom místo nich. tak, takže tady je opravdu vysoká koncentrace v této společnosti lidí, kteří to nemají v hlavě v pořádku. V Americe bych řekl, je to samé. Já byl jsem tam 10 roků, jenomže v Americe to bylo trochu jiné, že tam člověk nepřijde s těmi lidmi zas tak moc do styku, protože tam všichni se pohybují akorát v autech a s lidmi přijdeš do styku v obchodě a podobně, že jo. Tady v tom Vancouveru je to více jakoby evropský styl, kdy se potkáváš s lidma všude, no ale říkám, je to na pováženou, jako tato společnost má velmi, velmi, velmi vážný problém s mentálním zdravím. Nehledě na to, že vlastně tady konkrétně v Britské Kolumbii nebo ve Vancouveru jsme měli premiérku, myslím, že to byla premiérka zrovna v té době opět liberální vláda, která se rozhodla zavřít blázinec. Ano, měli jsme tady velký institut pro mentální zdraví, no a oni se rozhodli, že v rámci šetření peněz to prostě zavřou, proč bychom měli mít nějaký zvláštní institut pro mentální pacienty, když je můžeme pustit na veřejnost, no a oni se budou chodit k doktorovi pro prášky pravidelně. Určitě, určitě. Takže nám tady vypustili, já nevím, jaké množství bláznů do společnosti, no a tak tu žijem. Mohl by si dělat srovnání třeba těch jmen bláznů, které pustili na zastupitelstvo třeba, víš? No, právě problém je v tom, že oni se potom dostanou i do vlády, no. No, právě, tak by to bylo docela dobré srovnat ta jména. Bohužel my se nedozvíme ta jména bláznů, které vypustili ven na veřejnost. Nicméně to se potom promítne, a to jsem chtěl doplnit ještě do genofondu toho celého národa, když třeba malým dětem vtloukáš ve školce do hlavy, tak je to holčička a ty si můžeš vybrat, jestli chceš být holčička nebo chlapeček, jako se to dělá ve Skandinávii, tak ty děti jsou potom tak trhlé a švihlé, když už od raného dětství jsou jim kladeny tyto otázky, kdy prostě, když mám nějaký gender, jak se říká moderně, respektive pohlaví, no tak jsem prostě chlapeček nebo holčička, ale já si můžu dokonce i vybrat a vybrat si ze 68 druhů typů pohlaví v Evropské unii, tak potom se to promítne i do toho celého genofondu a jaké budou ty další generace, ty budou úplně na prášky. Tohle to je problém teď, kdy mi to připadá, že oni jim to dokonce vnucují ve školách dětem, v některých školách, podle toho, co Jo. jsem prozatím viděl. Oni ty děti
přímo jakoby jim dávají na vědomí, že si můžou vybrat, že děti, teď máme tady tuhle tu možnost, můžete si vybrat, jestli budete chodit kluci, jestli budete chodit v šatech, jestli se vám líbí panenky a podobně. Jo. Oni jim to přímo jakoby pod Prahu i vnucují, no a samozřejmě děti jsou pro každou blbost, že? Jo, nerozličej, přesně, no. Oni si myslí, že to je hra a podobně, vůbec jim nepřipadá, nechápou, že je důležitost nebo nedůležitost některých věcí, takže děti s tím souhlasí, no a potom pak vám přijde domů, že jo, chlapeček a bude vyžadovat ženské šaty, a když mu to odmítnete, tak chlapeček vás ve škole napráší, no a máte problém. Přesně. Mimochodem v Kanadě je dokonce uzákoněno, že můžeme mít v cestovním pase nebo na rodném listě na místo muž nebo žena, tak tam můžeme mít pouze písmeno X, už ne žádné Mr. nebo Mrs., pán a paní, ale prostě občanem vybrané oslovení, prostě jakékoliv. A státní zaměstnanci se potom u nás musí tedy povinně zeptat, jakým oslovením nás mohou nyní oslovovat a tak dále, to už jsme tady řešili. To znamená, že tam už je tedy zcela běžné v Kanadě, že na cestovním pase nebo řidičském průkazu a tak dále řidičáku, tak tam může mít X místo pohlaví. Ano, ano, je to tak, bylo to uzákoněno a dokonce i minulý rok, já jsem to kdysi dával minulý rok na Facebook, myslím, a když jsem kupoval něco v obchodě Best Buy, což je velký řetězec elektroniky v Americe a v Kanadě, tak mi vyskočilo během toho online nákupu, tak mi vyskočilo, ať tam napíšu, jaké, teď se nepamatuju, jaký jsem gender, a nebo jak chci být, nebo za co se považuju, nebo něco takového. Jo? Takže jsem jim tam chtěl napsat, že jsem ryba, že chci být oslovovan rybou teďka. Mm-hmm. Asi mimochodem ryba ve znamení, tak to by celkem sedělo. Ale když tedy se o tom bavíme, v Kanadě dokonce při korespondenci se nesmí používat otec nebo matka, ale může se používat rodič a třeba použít číslovku, jako zatím rodič jedna, rodič dva, a aby se nezdůrazňovalo, jestli je to matka nebo otec, což by evokovalo v podstatě ten maskulínní způsob, že toho, jestli je to muž nebo žena, ale může se tam používat třeba i tři nebo čtyři další číslovky, což indikuje, že přednedávnem se už začalo propagovat rodiny s více jak dvěma rodiči. Co to je za novinku v Kanadě? Vícečetné rodiny takzvané. Ano, takže to označování rodičů číslovkou, tak to je teď velké téma posledních dnů. Dneska se o tom psalo opět, co jsem tak ráno viděl, než jsme začali jeho rozhovor. Je to další vymysl našich liberálních vládců a Justina Trudeau. Prostě a dobře nechtějí urazit ty, kteří jsou, když jsou dva otcové, že jakoby homosexuální manželé, páry, tak kdo z nich je otec, kdo z nich je matka, že jo? A na první pohled to není jasné. Takže je to součást toho nařízení Service Canada. Tohle je součást toho, kdy oni nesmí ani v podstatě, když přijde manželský pár, otec s matkou, jako i s dítětem, tak by jim správně neměli říkat, dobře, tak jak se jmenuje, tak vaše jméno, nebo jméno otce a podívat se na něho a podobně. Jo? To je zase naznačování. Co když je to naopak? Co když ta ženská se považuje za otce, on se považuje za matku, on nosí šaty doma. Jo? Tohle jsou další věci. No a ty vícečlenné rodiny, ano, to se tady nedávno začalo se o tom psát, kdy byly dohromady třeba, myslím, jak jsem o tom říkal, tři chlapi a jedna ženská, nebo různé takovéhle podobně, že prostě psali o tom ve stylu, že no ti lidi zjistili, že se mají všichni rádi, no a rádi by to jakoby udělali oficiální, no tak jakoby měli mít nárok prostě se všichni jako oženit, no a pak tam vážně řešili celou tu dobu, jak to teda udělat po legální stránce, co když jeden z nich zemře, kdo bude dědit, jo, a takové a tak dále a tak dále. Takže už se automaticky takhle podpravuje lidem odsunulo, že prostě budou vícečetné rodiny. Jestli je to příprava na bigamii, na muslimizaci takzvaně společnosti, to nevím, aby se lidi připravili na to, že bude automaticky mít někdo 6 manželek.
Nebo jestli je to čistě jenom zase opět nějaká psychická pohnutka tady liberálů, to nemám tušení, ale v podstatě už se tady připravují lidi na to, že bude prostě, že budou prostě vícečetné rodiny. Ano, to není jenom v Kanadě, ale je to i ve Spojených státech amerických. Konkrétně manželé Michelle a Matthew Ketenovi z Kalifornie. Michelle je 31 let a Matthewovi je 32 let. Tak oni se podle svých slov zamilovali do své milenky Courtney, které je 27 let. Ve stejný okamžik, jo, dobře, jako oba dva ve stejný okamžik, jak jsou se hraní, jo. A ta Courtney s tou manželskou dvojcí, jejich dvěma syny, Danielem a Antonem, sdílí domácnost, sdílí společnou domácnost a tato milenecká trojce, tedy dva manželé plus jejich společná milenka, Courtney, by nyní svůj svazek rádi potvrdili i před přáteli a rodinou. No a ta třetí milenka obou manželů, Courtney, se dokonce vzdala svého zaměstnání a stala se ženou v domácnosti a tak dále. No dříve se tomu říkalo švédská trojka, ale aby se tomu dodalo určitý pocit vážnosti nebo serióznosti, tak nově se to nazývá, pozor, polyamorický vztah. Jo, tak tohle jsou ty západní hodnoty, to jsou ty pilíře hodnot, které mají stmelovat naší civilizaci. Děkuji pěkně. Teda. Takže něco podobného v podstatě se synchronně odhrává ve Spojených státech i v Kanadě. A teď si představ, kolik nových odvětví například v advokaci bude díky tady tomuto vznikat. Jednak kvůli tomu, o čem jsme se bavili, to nařízení toho Service Canada, kdy nesmíš urazit někoho, teď ty mikroagrese a podobně. Ano, ano. Já mám tušení, že velice brzo začnou vyučovat na advokátních školách nové jakoby odvětví advokacie, které se bude zaměřovat čistě tady na tyto aspekty, na aspekty genderu, na aspekty multi a jako manželství a tak dále, tak dále. Tohle budou šílené peníze, šílené příležitosti pro toho, kdo se chce do toho zapojit, jo, jako dneska ty neziskovky, které vydělávají velké peníze. A teď se člověk musí zeptat, kdo to všechno platí a samozřejmě my, daňoví poplatníci, ale kdo do toho pumpuje peníze ještě na straně a za jakým účelem tohle to všechno je. Ano, v podstatě, když se nad tím zamyslíš, tak jak to budou vůbec řešit třeba s rodičovskými dávkami, když bude více dětí, více žen, více mužů, nějak budou všichni žít dohromady v nějakém podivném vztahu svazku, jo, nějak to nebude právně ošetřené, definované, tak jak to budou řešit třeba s rodičovskými přídavky a tak dále, jo. To se právě prozatím neví, veškeré tyhle ty otázky jsou nevyřešené, ale už se na ně strašně těší různí pracovníci neziskovek a podobně a dalších organizací, které radí vládám a tak dále, protože tohle bude řešení těchto otázek bude velký přínos. Neziskové organizace se tady na tohle to třepou. Já si myslím. Mimochodem, jak jsme ještě hovořili o těch číslovkách uváděnými za jmény manželů, rodič jedna, rodič dva a tak dále, tak možná budou třeba doma vznikat hádky, že někdo bude chtít být pořád ta jednička, jo, ten kápo ta jednička a prostě bude to chtít být ten druhý i jednička a prostě budou se hádat o tom, kdo chce být jednička. Že jo. Může se stát, no. Možná, že to bude taky cesta, jak se zbavovat potom partnerů velice rychle a elegantně, protože si můžou začít na sebe stěžovat, že jeden druhého urazil, ten jeden je dneska tady ten gender, druhý je jiný gender, takže ten druhý ho vlastně urazil nepodíváním se mu do očí to ráno. No a to je pravda, on se mu nepodívá do očí, anebo zase se mu příliš dlouho podívá do očí a je to v podstatě domácí násilí. Ano, ano, protože i mezi manželi se trestá znásilnění, že? Vlastně může existovat znásilnění i mezi manželi a je to trestná věc. Tak to může být i mentální nějaký nátlak, třeba výzva k souloži a on to bude ten partner druhý vyhodnocovat špatně a může z toho vzniknout právě zárodek pro nějakého nového advokáta, který bude posuzovat tyto přečiny. To všechno přijde. Já si myslím, když se na tady toto dívám, to všechno přijde. Když se dívám na tu rychlost toho procesu a na to, co za nesmysly se prosazují a když se podívám na ty lidi, kteří zatím stojí, to jsou opravdu jako spoustu z těch lidí, těch aktivistů patří do blázince, to nejsou normální lidé, to jsou úplní šilenci. Když se podívá člověk na jejich chování, na jejich vyjadřování, na jejich expression, zjev, yes. Jakoby yes. Výraz, tak opravdu to jsou mentální, to jsou opravdu blázni. Takže já si myslím, že tohle to půjde. Oni tlačí na pílu dneska, když se člověk podívá na všechny ty země, nejenom na Kanadu, tak je vidět, že tito mentálové prostě mají navrch dneska. Mají navrch, jsou za nima peníze, jsou za nima neziskovky, které mají za sebou peníze.
Takže ti to mentálové mají navrch, no a politici a lidé, třeba ve státních zaměstnanci státní správy a tak dále, se před nima sklánějí, drží pusu, nic neříkají, protože všichni chcou mít, jak politici chcou mít své pozice, tak státní zaměstnanci chcou mít své zaměstnání. Takže si myslím, že se schyluje k něčemu, když jsem to tak hodnotil v posledních dnech, tak se schyluje k něčemu velice nepěknému. Nejenom v tomto směru, v tom směru genderismu a tady těchto šílenců, ale tohle to samé se dá říct i o různých ruských stopách a v různých dalších politických věcí, migrantech a podobně, že? Tohle to je prostě jedno a to samé. Tady je velký tlak na totální rozbití společnosti, totální rozbití starých pořádků, ale násilné, rychlé, zlomové, a já mám takové tušení, že tohle může vést k něčemu velice nepěknému. Já jsem z té ruské stopy po novičoku docela otrávený, abych pravdu řekl. Ale když tedy se jedná o Spojené státy a Kanadu, člověk by řekl, že se to odehrává tyto, řekněme, destruktivní tendence ohledně rozvracení základních pilířů hodnot, civilizace, stmelování prvků rodiny a tak dále, tak muž a žena toho institutu manželství a tak dále, tak to není pouze ve Spojených státech a amerických, člověk by si řekl, že se to odehrává pouze tam. Ale třeba Kolumbie. Kolumbie totiž se rozhodla, že bude uznávat sňatek 3 mužů, 2 muži, Manuel Bermudez a Alejandro Rodriguez, tvoří pár už 18 let a byli první v Kolumbii, kterým bylo oficiálně uznáno jejich partnerství v roce 2000. No a potom 8 let žili ve třech, ještě s Alexem Zabalou, a za další 4 roky se k ním přidal ještě čtvrtý muž Prada. Původně tedy měli vstoupit do svazku ve čtyřech, Zabala však zemřel před 3 lety nebo 4 lety na následky rakoviny. A ten právník Recon Perfetti, který dokument o tom sňatku vypracovával, tak uvedl, že ze zákona i v Kolumbii manželství je pokládáno za svazek mezi dvěma lidmi, proto museli přijít s novým slovem speciální dědický svazek. A tak toto okvalifikovali právně. Jo, a v roce 2015 v podstatě kolumbijská vláda schválila zákon, který uděluje homosexuálním párům stejná práva jako heterosexuálním párům i v rámci adopcí dětí, včetně adopcí dětí. Takže tak to je v podstatě i v té Kolumbii. On by se řekl, že to je pouze Evropská unie, Spojené státy, Kanada, ale ne, je to prostě i v Latinské Americe, bohužel. Já se vsadím, že tyhle ty názory, názory těch lidí a podobně, že přišli tady odtud. To je, nebo od těch samých organizací, které se tam z nějakého důvodu usadili. Mně to připadá, že Kanada a Spojené státy jsou prostě razíči tady v tomto univerzity, hlavně kalifornské, že ty prostě vymýšlejí, to je manufaktura, to je továrna na vymýšlení tady těchto scestných ideologií. Ono si vím, že v podstatě je to i v Německu, kde se začíná prosazovat cosi jako incest, protože je tady, jsou tady sourozenci třeba Patrik a jeho sestra Susan. Oni pocházejí z německého Lipska a mají spolu 4 děti, tito dva sourozenci. Už léta se soudí s úřady, aby jim bylo oficiálně povoleno žít v incestním vztahu, v incestním páru. A teď jim najednou svitla ještě naděje, protože Německá rada pro etiku, která je poradním orgánem vlády německé, tak vyzvala ve středu 5. července 2017 k tomu, aby i podobné incestní vztahy mohly být v Německu takzvaně dekriminalizovány. Takže nejenom tedy pedofilie, jak jsme se o tom bavili, nejenom tedy vícečlenné rodiny, ale i incest se v podstatě začíná zavádět v západních demokraciích. Sourozenci bratra a sestra? Bratra a sestra, přesně tak, mají 4 děti a chtějí být jakoby jo, oficiálně uznaný. Ok, protože já se jenom ptám, protože vím o dvou lidech v Německu přímo, kteří jsou manželé, mají spolu děti a oni jsou přímo jako bratranec z první ruky, bratranec zase střednice. No vidíš, tak to je uchvatné. Tak my si zahrajeme písničku a po písničce se vrátíme zpátky. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a dnešním vysíláním nás provází Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Povídáme si o novinkách, co nového se odehrálo v posledních dnech, v posledních týdnech a měsících v Kanadě. Hezký večer. Tak my se vracíme zpátky. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, zdraví vás Vítek, od mikrofonu
mikrofonu posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, jako každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin a povídáme si s Láďou z kanadské britské Kolumbie o novinkách, které se odehrávají v Kanadě. Tak a my jsme se tady bavili o genderismu, o multikulturalismu a mě teď ještě napadlo během písničky, tímto jsou v podstatě také ohroženy dva svátky v Kanadě, a to Mother's Day a Father's Day. To se možná také dotkne ty různé změny ohledně textů kanadské hymny a ohledně těch vícečetných rodin, více svazkových rodin a tak dále. Ta všechna stírání institutu manželství, pohlaví a tak podobně, tak se možná dotkne i těchto svátků, ne? Ano, ono se o tom totiž oficiálně mluví na úrovni vlády. Jeden z poslanců právě vystoupil právě díky tomu nařízení toho Service Canada, tak vlastně vystoupil v parlamentu kanadském a řekl, že máme problémy s rozpočtem, řešením kanadského rozpočtu a další věci a že takové věci jako den otců a den matek se mají odsunout, že na tohle to on osobně nemá čas se takovýma věcma zabývat. Že až možná někdy, až budou vyřešené důležité věci pro Kanadu, tak někdy se tím bude zabývat. Tím vlastně přiznal jako oficiálně dal na vědomí všem, že o tomhle tom už se mluví na úrovni federální kanadské vlády, takže tohle je jako zcela vážně pod jakoby útokem tyto dva svátky. Ono je totiž na tom nejhorší, že když člověk tohle nesleduje, jako normální člověk nemá cenu tyhle úchylárny a různá vystoupení úchylných poslanců s lehkým mentálním postižením, tak vyjádřeme se inkluzivně korektně, tak pokud to člověk nesleduje, jakože normální člověk to nemá cenu sledovat, protože my pracujeme a zabýváme se, řekněme, věcmi, které jsou hodny naší pozornosti a které jsou důležitější pro celkový rozhled světový a tak podobně, nebo i v rámci lokální charakteristiky, kde žijeme, kde bydlíme, co se děje kolem nás a tak podobně, tak člověk ani nemrkne a najednou se prosazuje něco, o čem jsme neměli do nedávna ani tušení. To je na tom to nejhorší, že my to prostě musíme sledovat. Ano, ano, je to tak a právě proto já odjakživa v podstatě, ne odjakživa, ale za posledních spoustu let já se třeba dívám na některé záznamy televizí nebo té televize, která vysílá z parlamentu přímo. V Americe je to C-SPAN, že jo, tady je to, teď jsem zapomněl, jak se to jmenuje tady a mám to nalazené na televizi, na programu. Takže kolikrát, když se člověk podívá, co se zrovna projednává, tak stojí za to se podívat na to, co říkají tam senátoři, poslanci a tak dále. A člověk zjistí, kolikrát s hrůzou, co se tam probírá, dozví se o některých věcech jenom díky tady sledování tohoto a vůbec se o těchto věcech nedozví z médií. Nesčetněkrát se mi stalo, že tam poslanci mluvili o nějaké problematice, která se vůbec potom schválně jsem se díval, jestli se objeví nějaká zmínka v médiích, ani ťuk a přitom poslanci tam otevřeně, v Americe už dlouhou dobu jsem sledovala, v Americe se otevřeně mluvilo o spoustě věcí, které v médiích, když někdo z alternativy přinesl, tak média je setřelí jako konspirační teoretiky a blbost a tak dále, ale přitom v americkém senátu se o tom otevřeně mluvilo. Jo. Takže tohle je ta věc, proč média, proč člověk by měl teoreticky sledovat tyto věci, jenomže kdo z běžných pracujících lidí to může sledovat, že? Takže v podstatě tyhle ty věci se objeví akorát na alternativě, kdy alternativa tyto problémy sleduje právě třeba na těchto televizích nebo jsou ve spojení s určitými senátory, třeba jako Rand Paul z Texasu, který tyto věci samozřejmě sleduje a ventiluje ven na svém, on má svoji televizi v podstatě teď a tak dále, takže ten třeba se snaží o těchto věcech mluvit, ale normální člověk nemá moc šance se dozvědět, co se na ně takzvaně peče v zákulisí. Od toho jsou právě, tady se dostáváme k tomu, o čem já jsem kdysi mluvil, a tady na tomto kontinentu je přece jenom ve zvyku, že lidé, když se dozví o něčem, co je trápí, nebo s čím nesouhlasí, tak mají tu možnost nebo mají ve zvyku prostě začít bombardovat svého poslance, senátora za svůj obvod nebo za svůj stát nebo provincii.
A prostě a dobře vyjádřit rozhořčení nebo nesouhlas s tím, co se projednává, a dát jim na vědomí, že pokud tento senátor nebo poslanec nebude ve státním nebo provinčním a nebo federálním parlamentu volit dle nich, no tak příští volby už ani on, ani jeho strana nevyhraje. No a spoustu zákonů se dá změnit tím, že ti lidé se dají dohromady a začnou z toho svého místního senátora prostě bombardovat telefonáty, e-maily a tak dále a tak dále. No a když toho je dostatek, tak onen senátor, poslanec, potom když přijede do Washingtonu nebo do Ottawy, tak v kanadském případě, tak prostě může najednou být přinucen hlasovat trochu jinak, že? Pak je tam, samozřejmě je tam otázka toho, jak hodně ho strana přinutí prostě hlasovat proti svým konstituentům, což se Ano, děje je tlak dnes ze a zdola, denně. tlak ze zdola voliči, tlak ze zhora strana. Přesně tak, takže to se děje dnes a denně a právě proto by lidé měli, si myslím, tvrdě vyžadovat zrušení politických stran v tomto nebo v takovéto formě, v jaké fungují, protože tohle nemá s demokracií absolutně nic společného. Ale tohleto, já jsem se o tom bavil v Čechách se spoustu lidmi a tohle v Čechách vůbec není zvykem. Poslanci, aspoň pokud já vím, poslanci za různé obvody a podobně si tam sedí ve svých kancelářích zcela nerušeně. I když jsem slyšel od jednoho, že ho třeba lidi bombardovali s určitými věcmi, ale není to v žádném případě tak rozvinuté, jako je to tady na tomhletom kontinentu. Takže tady je takový návod, si myslím, pro Čechy, že by mohli nad tím třeba přemýšlet a být trochu aktivnější v tom ohledu, že by měli začít třeba více kontaktovat ty svoje poslance a snažit se aspoň tady toto aspoň v těchto mezích, co je kraj jim dá na takzvanou demokracii. Ono v podstatě je to hezké, ale my jako lidé musíme vědět přece, co se v tom zákulisí projednává, když nám to ty oficiální tlampače mainstreamu nezdělí. To znamená, pokud to lidé nevědí, tak my jako alternativa musíme vyplňovat ten deficit, určitým způsobem přinášet ty informace, o kterých se lidé nikde nedozví, právě sledováním těchto aktivit, na které my také nemáme příliš času, protože musíme pracovat o to více, abychom ty věci mohli nadšenecky dělat právě a provozovat po večerech a ve svém volnu pátrat a hledat, protože mnohdy třeba i já, když dělám různé rozbory, analýzy, tak mnohdy to zabere čtyřikrát, pětkrát víc času, než to potom natočit, protože člověk přece jenom musí procházet kvantami různých materiálů, smluv, výkazů finančních, ročních, výročních zpráv a tak dále, rejstříků obchodních, živnostenských a tak dále. Čili to je právě ta nevýhoda, kdy člověk v podstatě na to nemá ten tým, že jo, spolupracovníků, asistentů, kteří mu ty materiály snesou a ale prostě u nás je to problém. To znamená, že lidé se musí potom networkovat, že jo, síťovat, kumulovat, musí o tom vědět. A to je možná ten problém, že když lidé o tom nevědí, co se děje, co ti poslanci v zákulisí, o čem média nereferují, o čem jednají, no tak není proč, není proti čemu protestovat, že jo, není čím je bombardovat. Je to tak, ano, ten systém je nastaven tak, aby jsme nic nevěděli, nebo aby jsme toho věděli co nejméně a aby jsme se nic nedozvěděli, ale když se člověk podívá, co se děje za posledních několik let v alternativě, alternativa má velký úspěch. Přeposílávání informací nebo předávání informací mezi lidmi funguje, společnost se probouzí a právě proto jsou takové šílené útoky na alternativu, právě proto jsou šílené útoky na různé, jakoby to není alternativa, ale třeba taková Russia Today, televizní stanice, že která je vlastně ruská, tak to, co vyvádějí v posledních, dá se říct, 2 letech a zvláště v posledních týdnech nebo měsících proti Russia Today, tak to už hraničí opravdu s davovou psychózou, protože třeba takovou Russia Today vyhodili dokonce z amerického, ze stiskovek State Department, tak vyhodili, prostě sebrali jim akreditaci novinářskou, vůbec je tam nepustili. Přitom já jsem spoustu těch stiskovek sledoval, ta ženská, která tam byla za Russia Today, se ptala na absolutně normální otázky, ale jelikož byla z Russia Today, tak většinou byla tím mluvčím, kteří se tam střídají velice často,
tak byla jakoby odpalkována tím, až nebudete dělat pro ruskou státní televizi, tak se mě zeptejte. A byl tam můj Jasně. oblíbenec z Associated Press, Matt Lee, starý novinář, který se jich nesčetněkrát zastal. Můžu říct, že se jich zastali i ostatní novináři, kteří řekli, počkej, té mluvčí nebo tomu mluvčímu, o čem to tady mluvíš, tohle je normální regulární novinář, jako my všichni ostatní, proč rozlišuješ tady mezi jakože je z Ruska, že je z Ruska televize. A viděl jsem jednu takovou přestřelku a dvakrát argumentovali s tím tito mluvči. Oni jsou placení ruským státem. Oni jsou státní televize. No a na to se ozval další novinář a řekl, OK, ale máme tady zastupce z BBC, to je britská státní televize. France 24 je francouzská státní televize. Takže proč neodpalkuješ je? A tím to v tom okamžiku mluvči prostě to přešel. Hned další otázka, už se podíval na někoho jiného, vždycky to odpalkovali. A co tohle jim nestačilo, že se brali akreditaci Russia Today, tak potom přinutili Russia Today, že se musí zaregistrovat jako cizí agent pod zákonem FARA. Takže Russia Today, nevím, jestli už se zaregistrovala nebo ne, tak měli tuto povinnost, ale zase BBC ani France 24 to nemusí udělat. Nikdo to po nich nepožadoval. A teď přitvrdili, myslím, minulý týden to bylo a chtěli, a teď se nevzpomenu, co jim udělali znovu, ale zase, nikdo to po BBC nechtěl, nikdo to nechtěl. Takže tady je vidět, jak šílený strach a šílený tlak je na ze stran jakoby těch vlád, prostě potlačit jakékoliv informace, rozšiřování jakékoliv jiných informací mezi lidmi, takže ona ta alternativa a tady tyto různé další outlety jakoby fungují. I když ty informace jsou potlačovány, tak lidé jsou informováni a vidí. A já si myslím, že z toho mají teď ty takzvané elity velice těžkou hlavu a neví, co s tím. Takže právě proto je teď vlastně boj na život a na smrt. Oni teskní po těch starých dobrých časech před internetem, kdy oni měli ten informační monopol, teď když je internet, tak oni to mají velmi těžké, oni musí konkurovat. Oni nemají takový odbyt jako předtím, když ten internet hnusný ještě jim nebral ty čtenáře, posluchače, diváky. Je to tak, je to tak. No, půjdeme dál, půjdeme na další informace z Kanady o tom, co je nového, co se odehrává nového v Kanadě. Kanadská vláda vybrala nového soudce do federálního soudu, advokáta Johna Norrise. John Norris je advokát, který obhajoval známého dětského teroristu Omara Khadra, který byl zavřen v Guantanamu za útok na americké vojáky v Afghánistánu. Později byl předán Kanadě a vysoudil z kanadské vlády nějaké peníze, to znamená, že oni ho nejprve zavřeli do Guantanama, potom když ho propustili, tak si ho Kanada vzala k sobě jako každého lepšího teroristu a vysoudili dokonce z Kanady peníze. O čem to bylo v podstatě, nebo co to je za advokáta? Co to je za advokáta? Ten advokát, podle všeho, co jsem o něm četl, tak to vypadá, že se specializuje z nějakého důvodu na obhajování teroristů. Je další biznes. Místo genderu, tak i terorismus je další biznes. Ano, vypadá to tak. Je to advokát, který se zabývá kriminálním právem, ale právě to vypadá, že on sám aktivně vyhledává lidi, kteří byli obviněni z terorismu. No, takže tady v případě toho dětského teroristy, takzvaně dětského, protože mu bylo 15 let, když se stalo to, co se stalo, tak ten Omar Khadr vlastně byl zastupován celou dobu tady tímto advokátem, že jo. Omar Khadr dostal 10,5 milionů od kanadské vlády, pro posluchače, kteří tohle to neví, tak Omar Khadr byl syn člověka, který prokazatelně financoval nebo posílal peníze nebo zařizoval peníze Al-Kaidě. Američané právě proto po něm šli, zjistili, kde je, kde on otec je, v nějaké té vesnici, a teď už nevím, jestli to bylo v Afghánistánu nebo kde to bylo. A prostě dobře, tam vyslali jednotku, aby toho otce zatkla. No, otci se, myslím, podařilo utéct. No a tady ten milý 15-letý Omar Khadr ještě s někým začali po vojácích házet granáty, nebo to on sám, nevím. Ale hodil prostě granát, který vybuchl, jednoho amerického vojáka zabil a druhého zranil, takže ten je postižený do konce života. No a takže milého Khadra sebrali, zavřeli ho do Guantanama, ale jelikož mu bylo 15 let, tak
prý i podle alternativních médií, prý se mu nic tam nedělo, nezacházeli s ním jako s ostatními podezřelými z teroristy. To znamená, že tam neprobíhal žádný ten waterboarding, jak tomu říkají, to mučení tou vodou, jak se jim lije na tvář a podobně. Takže prý údajně tam vůbec nikde se neprokázalo, že by mu někdo dělal něco špatného, ale prostě byl zavřený v Guantanamu. No a kanadská vláda se o něho nějak jako nestarala celou dobu, jenom tam poslali svoje zástupce, kteří ho vyslechli nebo vyslýchali několikrát a toť vše, ale nechali ho v Guantanamu. No a na základě toho vlastně on teď soudil Kanadu, že se na něho vykašlali, že on byl kanadský občan. Ano, takže se měli o něho postarat, měli ho vytáhnout z Guantanama. No takže oni v podstatě ho převezli tady do Kanady, kde si měl, myslím, teď už nevím, jak to bylo, jestli si měl odsedět zbytek trestu, nebo neměl a on potom se něho pustili. No on začal soudit Kanadu za těch za tu škodu, kterou mu jako způsobili svým nezájmem. No a když probíhal závěrečné fáze tady tohoto soudu, tak s ním byly samozřejmě rozhovory, na něm bylo vidět, jak je vysmátý a spokojený a prostě když se ho zeptali, no a co ti američtí vojáci, které jste, jeden kterého jste zabíjal, druhý který jste zranil, tak začal ronit krokodýlí slzy, jak je mu to strašně líto, že prostě byl ještě děcko, že si neuvědomoval vůbec, co dělá a tak dále. No a hned, jak tady dostal těch 10,5 milionů, tak jsem schválně čekal, kolik z těch peněz, když tak ronil ty krokodýlí slzy a když mu tak bylo líto těch vojáků, kolik z těch peněz dá vdově a manželce, vdově toho zabitého a manželce toho stíženého vojáka. Hned jak dostal těch 10,5 milionů, které mimo jiné byly přiklepnuty po tajnu, o tom se vůbec ještě nějak nevědělo. Aha. A vláda připletl Justin Trudeau jako premiér Kanady. Ano, ano. A kanadská vláda se to snažila zatajit, co nejdéle to šlo. Jo. Takže těch 10,5 milionů, které dali kádrovi, okamžitě, já myslím, že v ten den vycestoval z Kanady. Okamžitě to poslal na neznámý účet, bylo napsáno. Ven z Kanady. Aby se na ty peníze už nedalo, kdyby náhodou se vláda rozhodla nebo opoziční, neviděli to ani opoziční poslanci z konzervativní strany. Ti, jak se to dozvěděli, tak samozřejmě byla bouře, jenomže takže aby to náhodou nezastavili nebo nevrátili tu platbu, tak peníze byly fuč. Jo, už ty prachy byly pryč, proto oni to dali. Kádr chodí vysmáty. Tak. A samozřejmě těm americkým rodinám se ničeho nedostalo a naštěstí teda se ta vdova, teď nevím, jestli to je vdova nebo manželka toho druhého postiženého, se rozhodli soudit Kádra a mám takové tušení, že i Kanadu za tady toto, že nedostali nic, že Kádrovi zaplatili 10,5 milionů a americkým rodinám se nestalo nic, takže myslím, že na základě toho, že OK, byl to váš občan kanadský, který mi zabil manžela nebo poškodil poškodil manžela, tak vy jste za něho teda zodpovědní. Když se cítíte za něho zodpovědní, takže mu zaplatíte 10,5 milionů, tak vlastně přebíráte zodpovědnost za to, co udělal nám. Takže zrekapitulujeme si to, šmejd a teroristická ludra, kterému bylo 15 let, házel granáty po amerických vojacích, jednoho zabil, druhého zmrzačil a ještě za to dostal 10,5 mega dolarů, kanadských dolarů a odškodné v podstatě chodí vysmátý, zatímco rodiny těchto vojáků, kteří jsou zabití tímto teroristou, tak přišli úplně o všechno, respektive nemají nic. Ani rodinu, ani peníze, ani vůbec nic. Přesně tak to je. A tento advokát, který tohoto Kádra zastupoval, tak z nějakého velice záhadného důvodu byl zvolen jako nový soudce do federálního soudu. Tohle je opravdu už jako příliš pro spoustu Kanaďanů. A navíc na to tady máme člověka, který se jmenuje, kterému říkají Jihadi Jack. Džihadský Jack, který je v podstatě má dva pasy, britský a kanadský, ale jinak je to, teď jsem zapomněl, jaké je to národnosti. Myslím, že Brit, ne? A nebo Syřan? Myslím, že to je Syřan, mám takové tušení. Ale jeho rodiče, on vyrůstal v Británii a teď jsem zapomněl detaily, z jakého důvodu má i kanadské, myslím, že má kanadské občanství a nebo má, myslím, že má kanadské občanství jako druhé občanství. A prostě a dobře,
a ho někde taky skříplí, no a on se domáhá toho, aby byl vydán do Kanady. Ano, je to bojovník ISISu, byl zatčen Kurdy v Syrii, Kurdy byl označen jako bojovník ISISu, no a on se domáhá toho, aby byl, oni jednali o tom, že ho vydají, myslím, do Británie, a on, ne, já chci do Kanady. Už ho naštívili kanadští představitelé ve vězení, mimochodem. Samozřejmě, bylo tam jednání ze strany kanadské vlády, ano. Takže oni mu pomůžou. Takže právě teď se, právě proto se dohadovali o tom, jestli mu to teda takzvaně nakukali oni kanadští představitelé, že chce do Kanady, anebo prostě jestli viděl Omara Kádra, takže zkouší se stát dalším vyhercem loterie kanadské, nebo co zatím je. Nutno říct, že to v poslední době utichlo. Kurdové ho v žádném případě ti řekli, že ho nikam vydávat nebudou, ale z druhé strany taky nevěděli, co s ním, protože by měl být nějak někým souzen, takže teď nevím, co se s ním stalo, protože to utichlo, není o tom vůbec nikde nic psáno, takže si myslím, že se dozvíme za rok nebo za dva, že to byl další vyherce loterie, jak jim tady říkají. To už je lepší, než sázet do loterie, tak být teroristou a člověk má šanci, že mu kine větší výhra. Mimochodem, ohledně toho Omara Khadra, tak ještě bychom měli zmínit, že kanadská veřejnoprávní televize CBC odvysílala v roce 2015 čistě propagandistický dokumentární pořad právě o Omaru Khadrovi, který natočila mimochodem kanadská CBC, natočila ve spolupráci s dnes už katarskou televizí Al Jazeera. V tomto pořadu vylíčili toho Omara jako nevinnou oběť a tlumočníka toho otce snad jako humanitárního pracovníka. Co to bylo za dokument? Ano, bylo to 2015, CBC natočila, to byla součást propagandy v probíhajícím, si myslím, nebo myslím, teď už je to jasné, v onom probíhajícím soudním procesu, tak televize CBC, která je mimochodem taky státní televize, tak jako česká televize, nebo tak jako BBC, také patří státu, že? Takzvaně, tak natočila tento dokumentární pořád podle mě čistě, ano, jak si řekl, propagandisticky, čistě kvůli tomu, aby změnili myšlení Kanaďanů potenciálně, kteří se na něho dívali jako na teroristu, na onoho Khadra, tak aby otočili prostě jejich myšlení. Byly tam prostě samé lží. Když jsem potom viděl, co se o tom psalo a tak dále, tak prostě tam byla jedna lež za druhou. On byl nevinný, on se bránil, on nevěděl, on měl strach, on si myslel, že útočí teroristi. V té době Al-Kaida na něho, tak hodil po nich granát, on to neporozpoznal, že jsou to američtí vojáci, protože jinak by to neudělal. A jeho otec byl tlumočník, humanitární pracovník, jo, a ani ťuk o ničem, že by jako o jeho aktivitách jako finančník Al-Kaidi a podobně, nic. Prostě a dobře, to byl nechutný, úplně nechutný propagandistický kousek, a tak jako na co si stěžujete v Čechách, tak byl udělán za peníze našich daňových poplatníků naší státní televizi. Takže v podstatě kopie české televize probíhá i v dalších zemích. Mimochodem, my tady máme také řadu tlumočníků z Afghánistánu arabských. Jeden se pokusil znásilnit sestru v nemocnici na Bulovce 31. říjen 2016, druhý pobodal nožem dalšího člověka nebo další dva lidi v Brně 23. prosince 2017, to znamená, to jsou také tlumočníci, kteří tu mají doplňkovou ochranu v rámci sil NATO, které si mohou vybrat, do jakých zemích potom budou přesazeni, převeleni, když už je takzvaně horká půda pod nohama pro ně v tom Afghánistánu. Takže s těmi tlumočníky tady máme taky docela rozsáhlé zkušenosti. V Čechách. A já bych ještě k tomu dodal, aby lidé věděli, kdo jsou to ti tlumočníci. V některých případech ano, jsou to tlumočníci pro armádu, ale v mnoha případech jsou to lidé, kteří dostali třeba i do Guantanama spoustu nevinných lidí. Jak to funguje, nebo fungovalo, bylo to, že v Afghánistánu vojáci prostě navštívili vesnici a řekli, my hledáme teroristy a kdo má nějaké
kdo má nějaké spojení nebo je spojen s teroristy, tak my o tom chceme vědět a nabízíme 3 000 nebo $5 000, nevím, kolik to bylo za informaci. No a samozřejmě 3 000–5 000 dolarů, to nikdo neviděl za celý život v těch vesnicích hora v Afghánistánu, takže se našlo vždycky ochotně spoustu lidí, kteří natřeli nějakého svého souseda takzvaně, který třeba vůbec v životě nikdy s teroristy neměl nic společného, ale byli tam vyřizování účtu a podobně mezi jinými. Tak u nás za druhý světový s Němcema se to dělalo. No, v podstatě. Takže bylo prokázáno, že spoustu lidí, které Američani jakoby pozatýkali a třeba poslali do toho Guantanama, jo, v Guantanamu se to zjistilo, takže potom se dělali soudy, taky se to nikde moc veřejně neříkalo, ale propouštěli spoustu lidí, protože zjistili, že to byli právě nějací tam pastevci z vesnice, kteří v životě neměli nic společného s žádným terorismem, ale neměli někdo rád, tak je prostě natřel. Jenomže tito lidé, kteří tyto křivé charaktery, kteří natřelí oni sousedy nebo podobně, no tak ti se hned samozřejmě snažili prezentovat, jakože no my pomáháme americké armádě, my jsme tlumočníci, a začali se dožadovat prostě vydání do Ameriky, jakoby přestěhování do Ameriky, protože najednou začali tvrdit, že jim hrozí odveta od Al-Kaidi v tom čase, že a od sousedů a tak dále, takže už tam nemůžou být, že tím, že vůbec promluvili s americkými vojáky, tak jsou v nebezpečí a podobně, takže takovýto lidé se potom dostávají jednak do Ameriky, i když Američani si myslím, byli vždycky dost opatrní tady na to a prohlídli kolikrát tyhle ty věci, ale myslím si, že do jiných zemí se dostávali daleko a rychleji, to znamená i do Evropy, do Británie a podobně. Dodává Láďa z kanadské Britské Kolumbie, se kterým si povídáme o novinkách, které se v Kanadě odehrávají v posledních týdnech a měsících. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce budeme pokračovat dál a podíváme se třeba na cestu kanadského premiéra Justina Trudeau do Indie. Také velmi zajímavé. Zůstaňte s námi, hezký večer. Láďa z kanadské Britské Kolumbie nás provází dnešním pořadem. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a povídáme si o novinkách, které probíhají, které se odehrávají v Kanadě v posledních týdnech a měsících, a před písničkou jsme slíbili, že se podíváme na kanadského premiéra. Justin Trudeau a jeho cesta do Indie, kde ze sebe udělal díky převlekům, které ani sami Indové nenosí, úplného blbce, a navíc ještě naštval některé skupiny. Někteří vysocí činitelé indické vlády se vyhýbali setkání s ním a neskrývali svoji nevoli k jeho návštěvě. Co se tam odehrálo a kdy v podstatě Justin Trudeau navštívil Indii? Přesný datum nevím, myslím, že to bylo před měsícem nebo necelým pravděpodobně skoro 2 měsíce. Aha. No, byla to oficiální návštěva Indie, kde měl jednat o různých obchodech a tak podobně. Ale hned se začaly objevovat jeho fotografie v tisku, kde každý den nebo několikrát denně byl v nějakém šíleném jiném převleku, dokonce i s manželkou, i manželku, i děcka do toho navlékli. A modlili se tam k něčemu. Okamžitě začaly v médiích indických i kanadských teda kolovat různé historky. Začaly se tam ozývat různé skupiny a různí lidé, kteří se ptali, jestli si dělá legraci, nebo jestli to myslí vážně, protože jeho převleky byly považovány za přímý útok proti některým skupinám v Indii. Aha. My tady máme v Kanadě je velmi zastoupená komunita Sikhů, kteří jsou něco jakoby takový separatisté, kteří se snaží oddělit, já teď nevím přesně, o co se tam jedná, ale myslím, že se snaží oddělit od Indie nebo od určitého regionu. Jeden z oněch Sikhů je v podstatě stojí za útokem, nebo několik z nich stojí za útokem na letadlo Air India v roce 1985 za bombovým útokem. Tito lidé jsou neustále v Kanadě, v pohodě. Indie žádala nesčetně krát. Ano, je to tak. Tady Kanada je prostě útočištěm, hnízdem spousty teroristů, spousty křiváků z různých zemí, a kteří používají Kanadu jako bezpečné útočiště a také jako pračku peněz. Přes Kanadu se perou ve velkém peníze pro všechny tyto individua a organizace. A to není můj vymysl, to není nic, co bych si vycucal z palce, tohle jsou věci, které jsou už nesčetněkrát prokázány a oficiální. No, nicméně, zpátky do Indie. Takže tito Sikové
takové, tady máme jich velkou komunitu, proti ním stojí třeba například velká komunita Hindu, kteří samozřejmě Sikhy nesnášejí, nebo spíše takhle Sikhové nesnášejí Hindy a nesnášejí vůbec nikoho jiného dalšího v té Indii. Teď jsem zapomněl, kolik je tam vůbec různých, ta Indie je strašně rozdělena na spoustu různých komunit a tak dále. A takže ty jeho převleky a to, co tam dělal, tak vzbudilo obrovský rozruch. Nutno říct, že ten náš prime minister Trudeau, tak se tady těší čím dál tím menší popularitě. Dokonce bych řekl, že jeho popularita padá dolů rychleji než akciové trhy, kdykoliv letěli dolů, takže čím dál tím víc Kanaďanů je, ho má plné zuby. A on se měl v té Indii při jedné ze svých večeří setkat s člověkem, který je teroristou. A shodou okolností bydlí tady také v Kanadě, ale z nějakého důvodu může jezdit do Indie, nevím, asi na něho nevydali zatykač, nebo nevím, jaký tam je vztah. Ten člověk se jmenuje Jaspal Atwal a bydlí kousek tady, v podstatě bydlí tady kousek ode mě. A on se měl v podstatě Justin Trudeau setkat na banketu s tímto souzeným kanadsko-indickým teroristou. Ano, on se totiž snažil o setkání už tady v Kanadě, nějak se mu to nevedlo. Aha. A nějakým způsobem byl schopný si zařídit to setkání v Indii. On kvůli tomu letěl do Indie a kvůli tomu, aby se mohl setkat s tím Trudeau. Setkal se s jinými členy kabinetu, setkal se i s jeho manželkou, s Trudovou manželkou, ale k setkání Truda oficiálně s tímto člověkem dojít na poslední chvíli nemělo, protože byl Trudeau upozorněn tajnýma službama kanadskýma, jakoby, tady na tento fakt, že je to v podstatě terorista. Aha. No a kanadské, vyšlo potom najevo, že kanadské služby zvláštní pracují tak dobře, že se o jeho návštěvě toho teroristy na tom banketu dozvěděli jenom díky tomu, že jim zavolal někdo tady z té komunity v tom Surrey, kde on bydlí. Britská Kolumbie taky, ne? V podstatě. Ano, Surrey v britské Kolumbii, ano. Takže někdo z té komunity těch Indů zavolal na kanadské tajné služby a řekl jim, hele, od nás vyjíždí nějaký Atwal, on je terorista, on se přijede do Indie setkat s Trudem, tak jenom jako abyste věděli. No, takže takhle fungují tajné služby. Takže díky tomu na poslední chvíli nedošlo k onomu setkání, nicméně se to samozřejmě dostalo do médií. Trudeau byl nesčetněkrát z toho zpovídán tady, když přijel, takže se snažil přehazovat vinu za toto setkání, za zorganizování toho setkání, snažil se přehazovat vinu pokaždé na někoho jiného, vlevo, vpravo. Celá liberální strana se prostě bila za to, že to nebyla jejich chyba, jo. Prostě a dobře začala probíhat další akce, typická pro Trudeau a liberální stranu, kdy odpovídali na otázky, kdy Trudeau je člověk, který když mu položí člověk otázku, tak prostě začne odpovídat úplně nesmysly, nezačne se zakoktávat kolikrát a začne mluvit úplně o něčem jiném. Jeden takový krásný příklad byl, když byl tady na setkání s občany, tak tam povstal chlap a zeptal se ho, říká mu, já mám 16-letou dceru a mě zajímá, jak zařídíte její bezpečnost do života, když tady pouštíte teroristy, vítáte tady teroristy, kteří mají dvojí občanství, kanadské a nějaké další, a vy je tady vítáte, místo abyste je podle zákona zavřeli okamžitě, tak vy je tady vítáte, dáváte jim peníze, dáváte jim různé programy, snažíte se je takzvaně deratizovat, ale to by byly krysy, to je něco jiného. Ne, radikalizace, ale jakoby... Deradikalizovat, jasně. Deradikalizovat, jo. Takže mě zajímá, jak to chcete zařídit. No ta odpověď, ta normálně stála za to. Trudeau zase s klasickým úsměvem poděkoval, že zmocnil se mikrofonu, on vždycky nosí košile s vyhrnutými rukávy, on tak pracuje strašně, má vyhrnuté rukávy, to odkoukal, myslím, od George Bushe, ten taky měl většině vyhrnuté rukávy u košile. A takže začal zase s tím, jak diverzita, to je naše hlavní síla v Kanadě,
To, že jsme diverzifikovaná společnost, to znamená multikulturální společnost, to je to, co dělá Kanadu Kanadou. Jak o tom mluvil dál. Potom jo, a začal, prostě dobře tu otázku úplně obešel, začal mluvit o tom, že prostě migrace do Kanady byla vždycky zdrojem dalších chytrých lidí a dalšího pokroku, posunovala Kanadu dopředu, a že i takoví Italové, kteří přicházeli po druhé světové válce nebo během druhé světové války do Montrealu na východě Kanady, do provincie Quebec, že i oni byli odsuzováni Kanaďany, jako že jsou Italové, že jsou jiní a že přišli z fašistické země, protože že jo, Itálie zrovna z začátku druhé světové války byla fašistická pod Mussolinim, že prostě jsou to jakoby fašisti a tak dále. No a podívejte se, jak ji přinesli, jak posunuli Kanadu dopředu. No a takže tam blabolil takovéto nesmysly a s úsměvem mu říká: a děkuju vám za otázku. A další, otočil se na další. No to, když jsem viděl, tak jsem říkal, tak tohle, jestli Kanada nepovstane za tady toto, tak to už jí není pomoci. No samozřejmě to vzbudilo šílený rozruch, ale zase v alternativních médiích, v hlavních médiích něco někde otiskli, ale jinak se o tom vůbec nemluvilo, o té jeho odpovědi, ale žádná tohle byla... třeba protestní nota Italů třeba, tak vůbec, jo? Přirovnávali k teroristům v podstatě Italy. Postavila se proti tomu trochu nějak italská organizace někde, ale v podstatě žádné nějaké protesty, že by byly ve větším, nebyly. Protesty si tady dovolí akorát jako někdo, kdo je nebílý, ale v takovýchto případech, jako třeba asijská komunita, o tom budeme později mluvit třeba taky, ale Italové se proti tomu nijak jako nevymezili. Všechno bylo víceméně jakoby na úrovni alternativy, která podávala o tomto různé reportáže, ale co jsem chtěl říct, takže tohle jsou klasické odpovědi prime ministra Trudeau a tohle je jeho klasický přístup jako ke všemu. To, na co se ho ptal ten chlap, ten otec té 16-leté holky, na to, že tady pouští teroristy, tak o tom jsme se, mám takové tušení, bavili, kdy v minulém pořadu, kdy Trudeau ve spolupráci vlastně s naším ministrem pro emigraci, který je Somálec, tak zrušili zákon, podle kterého vlastně tito vracející se bojovníci ISISu a podobných organizací do Kanady, tak vlastně by měli být okamžitě zavřeni, tak oni tento zákon tak změnili, nebo v podstatě jako zrušili. Takže je nikdo nebude zavírat, nebo už je nezavírá, že jo, už jich přišlo zpátky na konci minulého roku oficiálně 85, jenom v provincii Calgary, v provincii Alberta. Jak jsem se dozvěděl od známých z Calgary. Takže jenom 85 za minulý rok jich přišlo oficiálně, no a prostě vláda na ně vyčlenila miliony a miliony dolarů na jejich začlenění zpět do společnosti. A mezi jedním z programů, jak je mají začlenovat zpět do společnosti, bude studie poezie. Takže tak já si dokážu představit. Budou jim číst básničky předtím, než je uloží ke spánku. Mm-hmm. Já si dokážu představit takového oduševnělého Somálce nebo Eritrejce, jak si čte tu poezii, třeba Shakespeara, musí být úplně uchvatné. Ano, ano, za stovky milionů cokoliv. Jasně. Takže tohle je prostě přístup této kanadské vlády a jak říkám, ta jeho cesta do Indie, to má dozvuk, je to snad 2 měsíce nebo možná už 3 měsíce, ale to má dozvuk pořád do něho, jakoby do vlády tady ší, protože se pořád objevují jakoby nové názory a různé ty indické, ty skupiny tady z Indie se ozývají a klobouk dolů, vlastně ty
ti naši kanačtí Indové to nenechávají usnout. Mm-hmm. Pořád do toho šijou a pořád tlačí vládu, aby se k něčemu vyjádřila, a pořád tlačí Truda, aby vysvětlil to a to, a pořád dávají další a další fotky, zhánějí, protože se objevují další a další fotografie, další a další detaily, takže je vidět, že ti Indové to nenechávají spát a prostě jdou po tom. A to je velice chvályhodné. Určitě, oni mají navíc štěstí, že nejsou bílí, takže do toho můžou bušit od rána přesně do večera. Přesně tak. Hmm. Ty jsi se zmínil o té asijské komunitě, tak se na ní půjdeme trošku podívat v rámci kanadského prostoru. Máme tady vymyšlený útok na školačku v Torontu, na její hijab údajným asijským útočníkem s nůžkami. Okamžitá reakce Trudeau a vlády. O co tady šlo v podstatě v tomto útoku? Šlo o to, že jednoho dne maminka, a teď nevím, kolik bylo roku, jestli bylo 12 taky nebo 15 nebo tak nějak, tak maminka této školačky, jsou to muslimové samozřejmě, tak holka šla v tom hijabu domů, přišla domů a řekla, že na ní někdo zautočil, že to byl muž asijského původu a že ji pronásledoval s nůžkama v ruce a několikrát se jí snažil odstřihnout na hlavě ten hijab a za tu cestu domů snad dvakrát nebo třikrát, že na ní zautočil. No. Takže se to nahlásilo na policii, policie to začala vyšetřovat a okamžitě, jak se objevila první zpráva v médiích, tak náš milý Trudeau s celou vládou, s celou stranou liberální, všichni liberální politici, okamžitě se nechali slyšet v médiích, na Twitteru a na Facebooku, že Kanada má šílený problém s islamofobií, že to je odsouzení hodné a že tady je jasný příklad toho, že urgentně máme přijmout zákony proti islamofobii, čímž to se odvolával zase na snahy naší Ikra Khalid, poslankyně Ikra Khalidová, která se snaží protlačit, nebo už v podstatě protlačila zákon M103, nebo návrh zákona M103, který má v podstatě, není ničím jiným než kriminalizací kritiky islámu. Takže naše vláda Trudeau a naše liberální strana okamžitě, bylo to snad ten den nebo ještě druhý den, okamžitě začali odsuzovat tento čin a islamofobii v kanadské společnosti, bez toho aniž by bylo vůbec ani nějaké první výsledky vyšetřování, jasně, co se stalo. No a samozřejmě velice rychle, ne samozřejmě, ale velice rychle přišla zpráva od policie v Torontu, že si to školačka vymyslela, že se vůbec nic nestalo, že to bylo prostě celý incident, že byl vymyšlený. No a v tom okamžiku povstala asijská komunita a řekla, vyslala vzkaz vládě, že očekává omluvu od prime ministra Trudeau, od kanadské vlády, za osočení asijské komunity a za osočení Kanaďanů celkově z islamofobie, z rasismu, a že očekávají omluvu za to, že prostě tady hned vyhlásí válku Kanaďanům bez toho, aniž by vůbec měli v ruce nějaké důvody. No jasně. Nějaké důkazy. No a zase klasicky prime minister Trudeau začal převracet otázku na hlavu a v podstatě jeho odpovědi byly další útoky na Kanaďany ne na asijskou komunitu, na Kanaďany. On si nedovolil říct něco vůči Asiatům, ale prostě na Kanaďany. Jeho odpověď byla, že to je úplně jedno, jestli se to stalo nebo ne, ale my máme šílený problém s islamofobií, je tady rasismus na nevídané úrovni, jak nikdy předtím, a je tady prostě islamofobie, která tady nikdy předtím nebyla, a my proti tomu musíme bojovat. Takže oni jsou úzkých, protože když Asiat zaútočí na muslima, to znamená nebílý na nebílého, tak oni neví, co s tím najednou. Přesně tak. A ještě štěstí teda, že ona školačka byla tak hloupá, že si vymyslela Asiata. Kdyby si byla vymyslela bílého, tak no, jsme tak se
nikdy nedozvěděli, že to bylo vymyšleno. Takže asijská komunita se teda namíchla už úplně v touto odpovědi a správně si řekli, no Kanaďani proti tomu nepovstanou, ale my ano, protože my nejsme bílí. Takže Kanaďani myšleno jako bílí Kanaďani proti tomu nepovstanou. Mm. Takže komunita se dohodla, že prostě my jsme nebílí, takže my si můžeme dovolit vyrazit do ulic. Takže začali organizovat ve všech velkých městech, v Montrealu, v Calgary, tady ve Vancouveru, v Torontu. Začali organizovat velké jakoby protesty a začali tam pochodovat ulicema a dožadovat se prostě omluvy, dožadovat se uvedení věci na pravou míru a tak dále, a trvalo to několik týdnů. Potom to nějak odeznělo, jakoby utichlo, no ale kanadská vláda se nijak nemínila očividně ve velkém omlouvat a nevím, jestli tam nedošlo k nějakému vyrovnání nebo urovnání vztahu mimo záznam mezi asijskou komunitou a kanadskou vládou, ale v poslední době to nějak utichlo. Ještě jsem viděl nedávno taky, že pořád ještě ta asijská komunita jako proti tomu protestovala, že zase byl někde nějaký protest, ale prozatím se o ničem moc nemluví. Ještě před písničkou, Láďo, bych se tě chtěl zeptat na jednu věc, než přejdeme tedy k vězňům, kteří si mohou nechat změnit své pohlaví nebo překvalifikovat sebe, že mohou se deklarovat nějak jinak, ne muž a žena, ale jedno z těch 68 pohlaví, nevím, jestli v Kanadě jich je více třeba nebo méně než v Evropské unii. Nicméně chtěl bych se tě zeptat na otázku v souvislosti s tím terorismem, kdy Kanada se stává v podstatě útočištěm pro mnoho křiváků, parchantů, teroristů z celého světa, bojovníků Islámského státu a tak dále ze Sýrie. Tak když si vezmeme Kanadu a společnost General Dynamics Ontario, v podstatě pobočku americké General Dynamics z Kanady, tak od General Dynamics si Saudové objednali bojová vozidla a mimochodem Kanada si sjednala se Saudskou Arábií zbrojní dohodu ve výši 15 miliard dolarů a to obhajoval třeba kanadský ministr zahraničí Stephen Dion a tak dále, tak dále. To znamená, že Kanaděné běžně kšeftují do islámského světa nebo do arabského světa, muslimského světa a prodávají zbraňové systémy General Dynamics a další společnosti kanadské, respektive americké. Samozřejmě Stephen Dion byl jenom jedním z lidí, kteří tady toto jakoby protlačovali a obhajovali. Kanada byla ve svém čase v minulém roce, teď nevím, jestli největším nebo druhým největším vývozcem zbraní do Saudské Arábie. A mám takové tušení, že teď Američani, mám tušení, že tam teď podepsal, teď nevím, jestli 1 bilion dolarů nebo podobně dodávky zbraní, taky myslím do Saudské Arábie zrovna. Nicméně, ano, Kanada byla vývozcem zbrojní vojenské techniky v minulém roce do té Saudské Arábie jako jedním z největších. Nicméně, následkem toho, že Trudeau pozbývá na popularitě ve velkém stylu už od minulého roku, tak někdo tuto informaci jakoby nafoukl nebo rozšířil v médiích, takže začal velký tlak na vládu, co tohle to má znamenat, že Saudská Arábie jednoznačně prokazatelně podporuje různé teroristické skupiny. Saudská Arábie bombarduje Jemen, zabíjí nevinné civilisty a tak dále. Jak to, že my se podílíme na takovýchto věcech? Takže po několika měsících kanadská vláda začala jakoby oficiálně protestovat u Saudské Arábie, že zneužívají její vojenské techniky na nějaké podivné věci. No a prohlásili oficiálně, že teda budou snad pozastavovat spolupráci se Saudskou Arábií ohledně dodávek zbraní, takže nevím, kde to je zrovna teďka dneska, ale prostě a dobře potřebovali takzvaně zalepit hubu Kanaďanům, aby na chvíli, jako to bylo, jakože my proti tomu terorismu opravdu bojujeme a my s tím opravdu nesouhlasíme. Že je třeba dodat pro korektnost a pro komplexnost informací, že se Saudy, s Ománci a s Katarci kšeftují i Němci, kšeftuje Velká Británie, Spojené státy americké, jak si zmínil, takže to není zdaleka
jenom Kanada. Tak samozřejmě. No je třeba ty teroristy živit, ať je na čem, ať je na čem vydělávat, že jo. Tak my si dáme písničku a po písničce se podíváme na kanadské vězně a podíváme se na zákon o kanadských vězních, který vstupuje v Kanadě v platnost. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Svítek a dnešním vysíláním vás provází Láďa z kanadské britské Kolumbie. My si povídáme o novinkách v Kanadě. Hezký večer. Láďa z kanadské britské Kolumbie je naším dnešním hostem. Stále si povídáme o Kanadě, o novinkách, které probíhají, které se odehrávají v Kanadě, co je v Kanadě nového. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme v naší debatě dál. Máme tady zákon o vězních, kteří si mohou vybrat pohlaví. Možná se trošku vracíme k tomu genderu, jak jsme se bavili o začátku a kterým jsme rozvířili tuto debatu. Takže vězni si mohou vybrat svoje pohlaví a následně se nechat převést, odtransferovat do odpovídající věznice podle toho pohlaví. Co to má být za nový zákon, pro boha? Tohle je další klasický paskvil nebo ujetost tady naší vlády a všech těchto organizací neziskových. Takže ano, bylo rozhodnuto, že vězňové si budou, aby nebylo proti ním diskriminováno, takže si budou moct vybrat nebo vyjít na veřejnost s tím, jak se opravdu cítí, jakým pohlavím se opravdu cítí být. A jeden z argumentů byl, no podívejte se na Bradleyho, Lomeno, Chelsea, Manninga nebo Manningovou. Ano, tak kdo? Pro lidi, kteří ho neznají, včetně mě tady. Jo, takhle, promiň. Bradley Manning je, teď nevím, jak se to přeložit do češtiny, private, ta jeho hodnost. Byl to prostě voják, který vynesl na světlo světa video o útoku americké helikoptéry vlastně na novináře Reuters, mám tušení, kdy oni, Američani, si spletli novináře s teroristy a vystříleli je tam, a když jim přišli na pomoc další civilisté s autem, s dodávkou, kde byly i dvě děti, tak rozstříleli je. Samozřejmě se to snažili zakryt jako všechny ostatní věci, nicméně tento Bradley Manning, tento voják, vynesl tyto dokumenty plus spoustu dalších dokumentů na veřejnost. No, byl za to zatčen, byl za to zavřen, odsouzen snad původně, já už teď nevím, jestli měl být odsouzen na doživotí. A onen Bradley Manning si potom v base požádal o změnu pohlaví v podstatě a stal se z něho Chelsea Manningova v češtině. Takže tyto organizace, samozřejmě genderové, použili argument Bradleyho Manninga nebo Chelsea Manningové k tomu, že vězni by měli mít právo si určit svoje pohlaví a mělo by s nima být podle toho zacházeno a navíc měli by být tedy podle toho přetransferování, pokud se cítí muži ženami, tak by měli být převedeni do ženské věznice. To znamená, že když seš chlap a usmyslíš si, že budeš žena, tak můžeš jet do věznice mezi ženský. Takhle tomu bylo rozuměno. Takhle to bylo prezentováno, že když řekneš, já jsem dneska žena, já jsem dneska Chelsea Manningová ode dneška, no tak by tě měli zbalit a převést do ženské věznice. No. Takže já jsem právě k tomu okomentoval, že jsem zvědav, za jak dlouho budou moct pozavírat všechny mužské věznice, jako, protože už je nebudou potřebovat. Ano, přesně tak, na těch pár homosexuálů. Takže to je opravdu, se opravdu rozum zastavuje. Nicméně prošlo to médií tady a nebyl kolem toho nijak velký, nijak moc se to nekomentovalo, nevzbudilo to žádný nějaký velký zájem veřejnosti, takže to v podstatě prošlo hladce a jak moc se to implementuje nebo neimplementuje, nemám tušení, ale předpokládám, že proti tomu bude ve vládě protitlak znovu, protože samozřejmě všichni víme, co se začne dít, že jo. Takže to bude, to bude ještě velice zajímavé, si myslím. Myslím, že každý teď bude chtít jít do vězení a potom si změnit následně pohlaví. Tak. To je taková klička, když nechci platit za bordel, tak. Každopádně máme tady další téma a to zvyšující se počet výrobců masných produktů s halal certifikací. Tak co si vyčetl v diskuzích, jakým způsobem tohle rozvěřuje mediální prostor v Kanadě?
Ano, tak byl zajímavý článek, se objevil v médiích, kdy se začalo rozšiřovat zrovna konkrétně ve vedlejší provincii v Albertě, se začalo rozšiřovat, zvyšovat počet producentů masa a masných výrobků, kteří mají certifikaci halal. Tento článek v podstatě souvisel i s oněmi oddělenými komunitami, které jsi jmenoval na začátku pořadu, s tím, jak se v podstatě rozdělují ekonomie podle etnického obsazení určité oblasti. To znamená, že máme tady v jedné části Indii, třeba v tom Siri, tam je silně zastoupena indická komunita, takže tam máš samozřejmě veškeré prodejny indického zboží, restaurace s indickým zbožím a tak dále a tak dále. Je tady čas v Richmond, v které je silná asijská komunita. Je tam, myslím, 80%, myslím, že okolo 80% Asiatů bydlí v Richmondu, v té části Vancouveru Richmond bydlí 80% Asiatů, 20% zbytku, že? A bílých, starý, většinou ti, co se ještě nestačili odtamtud odstěhovat. Takže v těchto oddělených komunitách je také problém s ekonomií pro ostatní etnické skupiny. A tohle, kvůli tomu se vždy směju nad tím, jak se tady snaží v poslední době protlačovat takzvaný white privilege, to znamená bílá privilegie. Jo? Oni nám tlačí tady všude do hlavy, oni neziskové organizace a všichni s nima spojení, že prostě máme tady white privilege. Takže já už jsem komentovala tu nějaká Indka, která pracovala pro město Vancouver, tak tady něco takového komentovala na White Privilege, napsala, takže já jsem mi na to odpověděl dost tvrdým způsobem, já jsem mi napsal White Privilege, co je to White Privilege? White Privilege je to, že když chci v Richmondu pracovat v bance, což jsem žádal o tu práci, tak nemám nárok, protože nemluvím ani Mandarin, ani ten druhý, jak se to jmenuje hned, teď jsem to zapomněl. Kantonským jazykem, to jsou ty dva čínské jazyky pro posluchače. Takže protože nemluvím ani jednom z těchto jazyků, které mimochodem nejsou oficiálními jazyky v Kanadě, tak právě proto se tam nedostanu, nebo právě proto, že jsem pracoval jako prodejce aut, kdy po dvou měsících v podstatě si se mnou manažer promluvil a řekl, že budu muset odejít, protože ke mně nechodí žádní zákazníci, protože všichni zákazníci, kteří tam chodili, byli Indové a Číňani, kteří šli ke svým Indům a vlezli do prodejny. Jasně. A rozhlídli se a jak viděl viděl Inda, šel automaticky k Indovi. Číňan viděl Číňana, šel automaticky k Číňanovi. Já jsem byl bílý, za mnou šlo malé procento lidí, takže on mi řekl, no bohužel budeš muset odejít. A neřekl mi přímo, protože jsem bílý, ale tak mi to jako naznačil, že jo, že bohužel, my jsme spolu dobře vycházeli s tím manažerem, takže jo, mi to tak na boku jako řekl, no bohužel to je, a byl to sám Číňan, říká, no bohužel to je, jak to je. Takže tomuhle tomu jsem si ptal, tomuhle říkáš white privilege, a že nedostaneš práci v určitých místech, protože jednak nemluvíš jazykem, ale a i kdyby si mluvila na krásný jazykem, tak nejsi jedním z nich, nikdo prostě k tobě nepůjde, to je white privilege. Takže ona neodpověděla, předpokládám. Ne, samozřejmě, že ne. Já jsem jí tam napsal takový tvrdší odkaz, protože ona napsala totiž článek do zdejších novin o tom, jestli má, to bylo hned po zvolení Trumpa, takže napsala článek, jestli má moji bílí Kanaďané, mám z vás mít teď strach, bude se tady rozvíjet rasismus tak jako v Americe, když zvolili v Americe Trumpa, a mám mít strach, anebo se zabalíte do svojí white, zahalíte do svojí white privilege a budete dělat, že se nic neděje, že žádný rasismus neexistuje. Jo, takže já jsem mi tam napsal tady toto a napsal jsem mi tam potom ještě jako, co tady píšeš o rasismu, jakou rasismus je jenom ze strany bílých ke všem ostatním. Slyšela jsi někdy o tom, že Číňani z Hongkongu nenávidí Číňany z mainland, z hlavní, jako z Číny přímo,
a že Číňani mezi sebou v té mainland, v té Číně se nenávidí mezi regiony. A ty sama jsi z Indie, ty pocházíš z Indie, slyšela jsi někdy o nesvarech v Indii mezi Sikhy, mezi těma, anebo se zabalíš do svojí hloupé, jsem jí napsal hloupé privilege a budeš předstírat, že se nic neděje. A pak jsem jí tam napsal ještě, že kdyby náhodou chtěla mě nebo někdo z komentujících jak se to řekne, obvinit. Že jsem rasista, no. obvinit z rasismu, takže mám mezi svými kamarády a známými černé, Indy, Číňany, podobně moje manželka je Asiatka, a pak jsem mi napsal, i můj pes je německý a ještě k tomu německý ovčák a ještě k tomu černý. Takže to mi tenkrát zvedla adrenalina, nikdo se tam nedovolil, nikdo si nedovolil, já jsem čekal, že se do mě pustí nějací tady místní sluníčkaři a nikdo tam nenapsal ani písmeno, jenom tam byly samé like, že od lidí, jakože se jim to líbí. No, myslím, že ti Kanaděni to vnímají tak jako subtilně, že je něco špatně, ale nedovolí si prostě říct něco na vás. Mají strach tady, já to vím od svých spolupracovníků, všichni mají strach promluvit, jako tady je. Mají prostě všichni strach cokoliv říct, protože by to bylo, pořád se jim tluče do hlavy, že Kanada je prostě založena na respektování všech ostatních a na absolutní svobodě, že si můžeš dělat, co chceš a nikdo ti do toho nesmí mluvit a tak dále. Jo? Takže právě tady tato migrace a tohleto respektování a to všechno tady vytváří hodněkrát jakoby komunity, v kterých fungují tady tyto místní ekonomie, které vlastně exkludují kohokoliv jiného z o něch místních ekonomií. No a právě ten článek psal, o kterém jsme mluvili, psal o tom, že se tady rozvíjí hodně těch producentů masa a producentů masných výrobků, které mají certifikát halal. A já jsem si říkal, tak to je velice zajímavé, já se schválně podívám do diskuze, co o tom píše kanadský národ. No a jestli někdo se pozastaví vůbec nad tím problémem té zvyšující se muslimské jakoby populace, protože od známých z Calgary vím, že třeba tady v Britské Kolumbii s tím tak velký problém není. A zase podotýkám, já mám mezi svými známými, dobrými, mám několik muslimů. Irák, Pakistan a další země, to nevím, odkud je ten další. Ale takže já jsem s muslimy velice dobře omeznámen a můžu podotknout, že ani jeden z nich nemá manželku, která chodí v habitu zahalená, v žádném případě. Jasně. Všichni z nich jsou absolutně normální, nikdo z nich netluče v práci hlavou do země, i když musím říct, že ten jeden z toho Pakistanu, toho jsem viděl, ten sedí během oběda, sedí u stolku sám, má před sebou ubrousek má před sebou a viděl jsem ho, jak sedí nad tím sehnutý a drží takhle, jak oni si omývají tu tvář rucema jakoby, tak v tom určitém momentě, tak si tak drží tu tvář, jo, a jenom, ale tak, že já jsem si toho celou dobu nevšiml, já jsem si toho jednou všiml, protože jsem šel k němu, chtěl jsem s ním mluvit a najednou já se na něho dívám, říkám, mu je asi špatně, že si drží hlavu, jo, a on tak jako teď jsem viděl, že udělal ten pohyb, že si umyl tu tvář jakoby a posadil se a ty mě vidí, že k němu jdu, tak jako se zasmál, jako tak jsme se bavili, jo. A takže on se teda modlí. Je to taková soft forma, že netluče hlavou o zem, a taková soft forma modlení. A nikomu to nevnucuje a musím říct, že to je absolutně, jako ten má veškeré ty západní hodnoty, jako každý jiný normální. Normálně se baví o všech ostatních věcí. Jako je s ním větší zábava, než spoustu lidma, jako třeba normálníma Kanaďanama, bílýma, jako chci říct, tak ti old stock Canadians, jak se jim říká. Takže co chci říct, že já s muslimy mám zkušenosti, to jsem trochu odbočil. A tak jsem čekal, jestli se někdo pozastaví nad tím, že tady vzrůstá ta muslimská komunita, že se vlastně rozšiřují tyto obchody, rozšiřují se tyto věci, protože, jak jsem řekl v Calgary, jak mám známe, tak tam mi řekli, že tam se najednou začínají obdivovat bubáci, to znamená
ti v těch burkách, ty ženské a tak dále, všude zahalené. A že se to tam docela velkým způsobem zvětšuje. No a samozřejmě Calgary je v té provincii Alberta, o které se psalo, že v té Albertě, on je to taky mimo jiné velký producent, ta provincie je velkým producentem hovězího a tak dále, že? Jo. Takže se tam zvětšují ty muslimské komunity těchto muslimů, těch extrémních muslimů, jako. A tak jsem čekal, jestli někdo něco na to řekne. Mimo jiné, tady v rádiu byl před asi 3 lety, byl rozhovor na oficiálním rádiu CBC, dneska už by to tam nedali, tak byl rozhovor s jedním muslimem tady z Vancouveru a ptali se ho tam na situaci v Evropě. A myslím, že na radikalizaci. A on řekl, že on teda původně bydlel v Anglii se svými 2 sestrami a že před lety a lety, před snad 10 lety v té době, nebo kdy to se odstěhoval do Kanady, on sám. Jeho sestry zůstaly v Anglii. A říká, my jsme vždycky byli jako normální, jako bez problémů, my jsme neměli žádné, jako nikdo z nás nemá žádné nějaké radikální názory o ničem. Říká, já jsem jako muslim, já to bylo normálně. No a oni 2 sestry se rozhodli, že se vdají. Poslali mu dopis, že se vdávají samozřejmě za muslimy a že má přijet na svatbu a na nějaké ty. Takže on říkal, že se zbalil, že už tam dlouhou dobu nebyl a jel navštívit svoje 2 sestry do Anglie a říkal, že se zhrozil, koho si vzali, že jejich manžele byli totální maniaci do islámu a tak dále, ale do toho zvláštního islámu, nějakého jiného, nějakého extremistického. To je, jak říkám, to je tak 3-4 roky starý rozhovor, jo? Takže to je vlastně ještě před začátkem nebo na začátku toho, co se začalo. Když se nebáli ty média o tom informovat. Přesně tak. A takže říkal, že říká, OK, tak uděláme si fotku, než odjížděl, říká, že chce rodinnou fotku. No, takže začal dávat foťák a najednou se dívá a segry jeho sestry začaly na sebe oblíkat burky. A že on na to říká, já jsem na to hleděl jak u vytržení a říká, co děláte? A jejich manžele prý na něho vyjeli. Ta fotka, ta se kdo ví, kde ukáže tu fotku, musí neští tu fotku vytisknou v obchodě, tak ty manželky, ten, kdo to bude tisknout, tak je bude vidět, to neexistuje. Musí být zahalené. To byl digitální foťák, ne? Ne, tenkrát to asi si nechával tisknout, jakože si to asi nechá vytisknout tu fotku nebo něco. Jo. Takže prostě neexistuje, jako jo, takže on říkal, no já jsem jel úplně znechucen a zhrozen, zpátky jsem letěl do Kanady, a říká, a to ještě ti manželé řekli, že prostě chcou po mně, abych jim pomohl se dostat do Kanady, abych jim zařídil papíry na slučování rodiny. A on říká, v žádném případě jim nepomůžu a jestli zjistím, že se budou o něco snažit takového, tak osobně budu kontaktovat kanadskou vládu a služby bezpečnostní a osobně se budu zasazovat o to, aby jim nepovolili ani návštěvní vízum do Kanady. Ano, tak to byl jako muslim, který tohle to sám říkal. No, takže vrátíme se zpátky k tomu článku a té diskuzi, takže já jsem se díval do té diskuze, jestli teda někdo něco se pozastaví nad tím vzrůstem tady těchto tendencí a nad Evropou, třeba v souvislosti s Evropou a tak dále. Tak co jsem to četl, tak vůbec nikdo. Naopak se tam klasicky, když se někdo ozval proti jakoby řekl něco proti muslimům, anebo řekl něco proti jenom čistě proti tomu halalu, že to je, jakým způsobem se ty zvířata porážejí, že trpí a tak dále, okamžitě se na něho sesypali, začali ho tam odsuzovat za rasismus, za bigotismus, jo, to je tady velké slovo, ty jsi bigot, jo. Takže okamžitě je tam začali odsuzovat spoustu takzvaných sluníčkářů, vždycky se tady objeví v těch médiích na jakýkoliv článek. A nikdo nic nad tím se nějak nepozastavil. Jediné dohady, co tam byly velké, jestli to halal maso na tom barbecue, na tom grillu, jestli je chutnější nebo není chutnější, jo? Tak se tam dohadovali, že někteří říkali, že je to šťavnatější, druzí zase to je nesmysl, teď to začali rozebírat, začali to rozebírat úplně po vědecké stránce, jak se ta molekula toho masa chová, když z ní tu krev vypustíš nebo nevypust. No normálně to hledíš. To si říkáš, když jsem si to přečet, tak jsem si říkal, tak je to jasné, to je konec. Ten genofond kanadský je tak degenerován, stejně jako ten britský genofond.
ti lidé naprosto jsou úplně mimo v rámci těch procesů islamizace, vůbec to nereflektují na to. Ano, jsou mimo a já bohužel, když jsem sledoval, co se dělo s ony protesty v českých školách, tak musím říct, že jsem, ano, že jsem to sledoval s velkou hruzou a v podstatě to, co jsem vždycky říkal i ve svých pořádek jsem to opakoval, že všechno tohleto vymyšlené tady v Americe a v Kanadě se dřív nebo později dostane do Evropy a do Čech. Sleduji to ve všech stránkách, jak bankovnictví, od vlastně konce, od té doby, co jsem žil v Americe, tak jsem sledoval, jak se veškeré ty špatné věci jakoby v bankovnictví, nevýhodné pro konzumery, pro zákazníky, tak se přesunovali do Evropy, do Čech. Jo? Když jsem viděl, když jsem v roce 2005 přijel do Čech, tak jsem zjistil, že tam nabízejí takzvané americké hypotéky, což je jedna z největších sviňáren, ale tam to ještě nějak překroutili jinak, takže to není taková ta klasická americká, ale to je jedno. Takže všechny tyhle ty věci se objevují v Čechách. Já jsem vždycky říkal, že dochází k amerikanizaci české společnosti nebo k debilizaci české společnosti. A když jsem viděl ty školní protesty, když jsem viděl to, já jsem Nika, nebo jak se jmenovala, je mi 12 let a nenavidím Zemana, to video, no tak to mi spadla čelist, jako když jsem si tohle všechno, ne z toho videa, ale když jsem si uvědomil, co za tím vlastně stojí a když jsem si četl různé ty články o tom vlastně, o těch školách, potom o těch vyvolaných protestech, tak jsem si říkal, tak tohle je velice napováženou, jestliže nám takhle vygumovali nebo gumují budoucí společnost, tak to se máme teda na co těšit. Já jsem tady totiž dělal ten rozbor absolventů amerického vládního programu International Visitors Leadership, tak to v podstatě jsou ti urychlovači nebo ty spojky, které kopírují ty americké procesy do české legislativy, do českého, řekněme, neziskového sektoru, akademického prostoru, politického prostoru a tak dále. Jo? V podstatě to znamená, že procesy, které by trvalo třeba, já nevím, 10-15 let, tak oni to v podstatě urychlí tak, že to překopírují a překlopí ty procesy, které načerpali zkušenosti, které načerpali ve Spojených státech, potom přenesou do České republiky. A to jsem se právě snažil těmi mými dvěma pořady na pokračování pokrýt, do jakých všech sfér zasahují tito lidé, kteří absolvovali ten americký vládní program International Visitors Leadership. A to je to důležité. My jako alternativa odhalujeme ty lidi, kteří přenáší ty procesy do české společnosti, kteří kopírují, kteří jsou v podstatě ty urychlovači, spojky a nosiči těch procesů negativních, destruktivních procesů ze Spojených států právě do Čech. Přesně tak. A díky za ty pořady, které děláš v podstatě, protože já je samozřejmě sleduju všechny. I ten pořad, který se udělal o tom, kdo stojí za těmi protesty školními. A s tím programem International Leadership, to je všechno, jak už si taky zmiňoval v jednom z těch pořadů, to všechno souvisí s takovými věcmi, jako třeba o kterých mluvil onen novinář německý Udo Ulfkott, kdy v podstatě tito lidé se nechají, jako naši politici, kteří jezdí na ty programy do Ameriky, tito lidé se nechávají zmanipulovat nevědomně a mi z toho bylo vždycky na zvracení, protože já jsem v Americe viděl, jsem byl na takovém meetingu, kdy tam byli čeští představitelé z různých vládních organizací a tam byla jedna organizace, teď se nespomenu na jméno, hned po pádu komunismu, která měla rozšiřovat obchodní jakoby zájmy v zahraničí a bylo pak tam bylo něco, se tam proflaklo, že tam spoustu peněz přesto tunelovalo taky a teď se nespomenu na to jméno, ani za nic. To je jedno. Tak já jsem byl na... Jestli to není Council on Foreign Relations, CFR? Ne. To vůbec nevím. To byla česká organizace. Česká něco jako pro export a ze zahraničím a tak dále, rozvíjení biznisových vztahů se zahraničím. To je jedno. Byli v Dallasu, byl jsem tam i s různými kolegy, kteří zařizovali různé biznisové věci. A bylo tam, že jo, byli tam investoři různí, kteří se řekli, OK, půjdeme se podívat, co ta Česká republika nebo Československo, jestli to bylo ještě tenkrát, nevím, Česká republika už, co teda nabízí, jo, co po nich chcou. A já když jsem se díval na to jejich jednání, těch představitelů z České republiky,
kteří tam jakoby začali vykládat o Čechách, jaké to je super a tak dále, jo. Chovali se tam teda ze začátku jakoby tak, já bych řekl, nabubřele, že my jsme prostě někdo a jestli si chcete u nás zainvestovat, tak OK, tak jako můžete, jo, a až vedli to takhle tímhle tónem až do té doby, než tam stal jeden nějaký investor a říkal, já vás tady poslouchám celou tu dobu, ale zatím jsem ještě vůbec nepochopil, co vlastně chcete. Chcete, aby jsme vám pomohli, nebo chcete, aby jsme vás obdivovali, nebo o čem to je tady ten meeting, jo. A potom, když bylo po oficiální seanci, tak samozřejmě začalo navazování vztahu, že šampaňské a tak dále, a začalo se mluvit one on one. A já jsem si všiml, jak najednou začali se tady z těch nabubřeli, jako z té prezentace, jak začal najednou anální alpinismus vůči těm Američanům, vůči těm investorům. A tohle jsem zažil už nesčetněkrát, kdy prostě oni tady tito naši vládní představitelé různí jsou úplně unešeni prostě čímkoliv americkým, jo, a když Američan přijde a poklepe je na rameno a chytne je kolem ramen prostě a ty you're my friend, jo, a ty jsi můj přítel a tak dále, tak ti lidi se úplně rozplývají a pak chodí prostě mezi známými a na různých parties a hele, já mám známého, já mám kámoše v Americe, já mám známého, ale přitom ten samý člověk potom mezi v rozhovoru s někým jiným se vyjádří o tady těch Češích jako no já je mám pod kontrolou, nebo to máme pod kontrolou, to jsou ti východoevropani, to jsou ti, oni se na nás dívají jak na povl, na absolutní odpad, který za dolar mu hodíte dolar a oni budou štěkat a sední a lehní a plížení před a tak dále. Ale v některých případech je to bohužel pravda zase, no bohužel. V mnoha případech. Já tě můžu říct, že já jsem se setkal za svoji celou dobu působení čirou náhodou kolikrát s různými lidmi, protože jsem chodil na spoustu různých, já nevím, meetingů a biznisových představení a tak dále v Americe hlavně. A setkal jsem se nesčetněkrát s různými, i když tam třeba nebyl nikdo od nás, jo, nebo to není jenom Čechy, to je východní Evropa a kolikrát Evropa celkově. Američani mají vždycky měli názor, náhled takový, jakoby na Evropu, že to jsou takový ti chudí příbuzní, kteří chudáci neví, co dělají, plácají se tam v tom bahně mezi sebou, čas od času vyvolají nějaký konflikt, tak my tam musíme vtrhnout a zachránit je před sebe destrukcí. Teď každá země mluví jiným jazykem a mají ty dálnice hnusný, že je od nás a tak. A musí save their asses, jo, takzvaně. A když řeknete, když prostě se potkáš s někým takovým, jo, a s někým z toho bankovnictví, anebo z těch investorů, takový správní, kteří mají ten správný attitude, ten postoj jako k tomu, ten americký správný, jo, tak řeknou, ty jsi z Evropy, no vítej, a ty už tady byl, no vítej mezi náma, je něco jako, no vítej v civilizaci konečně, jo. Jo. To se člověku rozum zase, a to není moje zkušenost, to ti řekne kdokoliv z Evropy, s kýmkoliv se bavím, co jsou tady migranti, tak se tomu smějou, řekl, no oni se na nás dívají jako, i Němci třeba, jo, ti to řeknou, oni se na nás dívají, že jsme přišli z někde z Afriky asi. Takže tito blbečci, jak vyloženě musím říct, různí bělobrátkové a různí takovýhle lidé, kteří jezdí na ty International Leadership Programs, jo, z hodou okolností vím třeba, že zvou i různé lidi, nejenom čelní představitele z vlády, ale spoustu různých poskoků, různých ministrů a tak dále, tak si taky je zvou, tak jak ten do Ulfkote říká, pozvou tě na party do Oklahomy nebo někam, nebo na Floridu tě pozvou a teď to je jenom party a podívej se, my jsme tvoji kámoši a představí ti dalšího kámoše. Jasně. A ty se úplně rozplýváš, ty se cítíš, že jsi ten nejdůležitější člověk v celé České republice a vlastně i v Evropě, protože ty si poznal tady toho, který dělá pro US State Department a teď jí pošeptal, že no víš, on dělá i pro CIA. No to si úplně někým teďka v tom momentě, protože ty už máš vlastně spojení pro CIA, tak v tomto okamžiku si sežral úplně všechnou modrou světa a rozumíš úplně všemu. Čili zpátky a dáš to těm lidem sežrat tomu plepsu. Tak, přesně tak to je. A takhle se cítí i takový všichni ti z těch neziskovek a ti různí poskokové. Oni nazývají lidi užitečnými idioty, ale přitom
přitom oni sami jsou největšími užitečnými idioty, kteří vůbec můžou kdy existovat. Já jsem byl svědkem toho, jak byl Američan v Praze, my jsme tam byli na nějaké, už nevím, co to byla, party nebo podobně, a jak říkám, anální alpinismus, a úplně se rozplývali tím, kdo s ním bude kamarád, jako jo. To je, jak říkám, my je z toho nazvracení, protože ten, kdo v Americe nežil, kdo nezná americkou mentalitu, a tak to třeba moc nepochopí, ale jak říkám, oni se na nás dívají jak na tupý odpad. Jako sorry, ale nebo sorry, jako jak říkal Babiš, ale jako taková je pravda, takže když vidím tady tyhle ty všichni namyšlené naše vládní a neziskové činitele, jak nám tam káží a jak se na nás dívají, jak jsou to v Evropské unii, a říkám, my se začínají vyjevovat velice násilnické scény před očima, jako takže. Fajn, čas se nám naplňuje každopádně, tak já ti, Láďo, moc děkuju, že jsi se po nějakém čase přišel do rádia, do Svobodného vysílače, stal jsi se naším hostem, poreferoval si nám, pověděl si nám o novinkách, které se odehrávají v Kanadě, a mnohým z nás si otevřel oči ohledně věcí, které se tam dějí a které se potom bohužel kopírují s nějakým ročním dvouletým zpožděním i do Evropy, do Evropské unie a potažmo i do České republiky. A až bude zase něco nového, tak určitě se tu sejdeme v častějším formátu než jednou, tedy za těch 4-5 měsíců, nebo jak to dlouho bylo, vzhledem k těm časovým a dalším aktivitám, které si musel řešit, rodinným a tak dále. Takže my se tady sejdeme určitě a znovu si popovídáme o věcech, které se dějí v Kanadě. A věřím a myslím, že toho bude tedy hodně moc, o čem si budeme povídat. Bohužel nás to tak úplně těšit nebude, ale přece jenom musíme posluchače obeznámit s tím, co se děje na druhé straně Atlantiku. Takže Láďo, moc děkuju a měj se hezky. Není za co, zdravím posluchače, zatím nashledanou. Tento i ostatní pořad si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný.vysílač.cz, ale rovněž si nás vyhledat i na kanále YouTube, pokud nás můžete sdílet, nejenom tady poslouchat, ale i sdílet na sociální sítě. Věřím, že rozhovor se vám líbil. Láďa nám řekl opravdu hodně mnoho zajímavých věcí, které se v Kanadě staly a které se tam odehrávají, které tam právě teď probíhají. A my budeme samozřejmě tyto záležitosti sledovat dále. To by bylo vše. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný poslech dalších pořadů u nás na Svobodném vysílači, a těším se s vámi naslyšenou příště. Hezký zbytek večera.